Vítáme vás u dalšího úvodu do dalšího DVDčka. Tentokrát to bude zase přívlaž, by se dalo říct, protože je to druhý díl. Druhý a poslední. Díl. A poslední? Už není trojka? Chtěli jsme, nezvládli jsme. Nezvládli jsme. Tentokrát teda není titul Jak začít s přívlačí, ale už chytáme s přívlačí. To znamená, že už je to připravovaný pro nějaký jako trošku pokročilejší, že si prošlo tím prvním DVDčkem a tohle na to navazuje, nebo jak je to? No, koncept toho prvního DVDčka byla čistá instruktáž, ten návod k tomu faxu, s tím, že jsme trošku i chytali. A teď je to uvedení do praxe, takže my jsme se snažili brát kameru, kde to šlo, kde jsme byli na rybách. Jasně. A zdokumentovat ten reálný lov v nějaký situaci. Na řece, na přehradě zbyli boutů ze břehu, v noci, na pstruhách, na potočákách, na malý říčce, na duhákách, na velký řece. Prostě postihnout celý ten lov, jak by mohl se vypadat. Takže vlastně takový jako praktický rady budou z toho DVDčka chodit. Budou praktický, pro nás to bylo i zábavný, protože jsme reálně chytali a táhli jsme sebou boňáce, který nechytal, ten natáčel. Jo, takže dostal kameru do ruky a jel. A snažili jsme se něco chytit a samozřejmě přitom jsme komentovali to, co děláme. Když jsme byli na Sumcích, tak Tomáš vysvětloval, jak je chytá on, kde je může čekat, proč by tam mohli být, to samý u Candátů. Když jsme šli třeba na Billy Boat, na Velkou Přehradu na Candáty, tak se vysvětloval, proč tam jdeme přes den. Bohužel Candáce nepodařil. Ale nějaký ryby jsou. Byla tam mega ryba. Hrozně dlouhý adrenalinový souboj, nebudu to prozrazovat. Bylo to vtipný. Bylo to vtipný? Výborně. No. Takže budou vtipy. A ty ryby budou taky v tom. Ryby tam budou, spousta. Nevím, jestli tam jsou nějaký trofejní, to abych pravdu řekl, to už se nepamatuju. Ale prostě ryby tam nachytaných celá řada. Tak to je super. No a jak dlouho vzniklo tohle DVDčko? No, pokud si to dobře pamatuju, tak možná 2 roky jsme to natáčeli. Tak to jste dlouho sbírali. Prostě snažili jsme se opravdu nastřádat co nejvíc různých momentů a různých situací, a aby to bylo co nejpestřejší a co nejvíc modelových situací. Jasně. Bylo to takový trošku, když mi Tomáš zavolal, přijeď, jdou Candáti, tak jsem přijel a nebralo to. Odjel jsem a už zase je tahle. Jo, prostě mistr, který chytal furt, tak prostě přijej, teď to bude super, tak jsem zorganizoval boňáce kameru, dojeli jsme a zrovna to nešlo. Nikomu prostě, jo, včetně jeho. Jasně. Tak to nás trošku provázelo, to natáčení. Jo, takže z kamery se stala taková rybářská antikoncepce trošku. Jo. Antitalisman. Antitalisman. No vidíš to, je tam něco ze zahraničí, nebo je to celý Česko? Ne, je to striktně Česko, takže vyloženě dost na míru DVDčko. Tak. A myslím si, že už je to takový aspoň část i o vizuálně koukatelnější, protože jsme větší část, myslím, toho DVDčka natáčeli už na Full HDčko. Ten můj střih, který jsem realizoval, tak už byl na profesionálnější úrovni, samozřejmě už byl vyčištěný zvuk, vybarvený. A teď, když jsem to připravoval na DVDčku, to bylo v DVD kvalitě a tohle, co diváci teď uvidějí, tak je ve Full HDčku. S tím, že samozřejmě pasáže, které byly natočené ve Full HD, tak jsou ve Full HD a ty, které byly v horší kvalitě, tak jsou sice zvětšený, ale ta kvalita tam není. Trošku pomůže. A dal jsem si ještě tu práci, že jsem celý vlastně to znovu nalinkoval ve střižně a pokusil jsem se ten obraz ještě vylepšit. Prostě záběr po záběru jsem to prošel a kde to bylo moc tmavý a na DVDčku vlastně to bylo, že dneska jsem s tím nespokojený, tak jsem se to snažil trošku ještě vylepšit. Takže je to vyhezkanější a kvalita se teda zvedá. Mimochodem DVDčko je z roku 2010. To znamená, je mu 12 let, takže jako furt je tam nějaký progres, ale jsme před 12 lety s technikou. No jsme před 12 lety a hlavně i s tím chytáním, přeci jenom tak, jak se chytalo před těma 12 lety, tak dneska se to zase posunulo. Jasně. Jo, takže tenkrát, je to poplatný prostě té době a i v té rybařině jde vývoj, kdo nás sleduje, tak ví, že dneska prostě chytáme ty ryby už trošku jinak, než se v tom DVDčku ukazuje. Nicméně si myslím, že ty informace tam jsou a dá se od toho odrazit i pro ty dnešní techniky a dnešní postupy. Já jsem koukal minimálně na tom DVDčku, tam jsou i nějaký schémata lovných míst, je to tak? Je to možný? Jo, nějaký obrázky tam, myslím, Tomáš k tomu maloval. A ty jsou platný furt, jo? To jsou zlatý typy, kde hledat ty ryby, to je paráda, takže... No, teď jsem si dokonce vzpomněl, i prut jsem tam zlámal. Nejcej. Jo, výborný. A vybavíš si tu příhodu trošku? Jenom tak jako nastínit. Hele, no, vybavuju si, že jsme byli na řece s Tomášem a ten odešel na pivo, protože to bylo nějak zvedlý a všechny dobrý místa byly obsazeny. To je jako dobrý profláklý místo a takový ty dobrý byly prostě, tam někdo stál, tak řekl, já to kašlu na hospody a já jsem tam zůstal s kameramanem. A vím, že jsem bouchnul nějaký sumce, nebyl velký a měl jsem prut Sportex, o kterém jsem si myslel, že je nezlomitelný, že jo, legenda německá. Jasně. Tak jsem sumce přitáhl, zvedl jsem prut a udělal to prásk.
Hezky. Takže začátečnická chyba v podstatě. Začátečnická chyba, takovýhle kus pultu se vlomil. Mm. Ukázalo se, že ta značka není nezničitelná. Od té doby jsem tu důvěru trošku ztratil. Byť to mohlo být nakřápí, jo. Jasně, ale jasně. Tu chybu jsem určitě udělal i já. No výborně. Takže to je DVDčko vlastně plný všeho. Ryb, chyb, lokací, informací, rybářů. Zkoukal jsem, že tam je spousta hostů. Jestli si dobře pamatuju, takže Tomáš je tam, rozsypalo, je tam Tomáš Klejča z Napstruhy, mm-hmm. byl tam Míra Horáček, s kterým jsme chytali štíky, takže mm-hmm. tam i ochytání s multiplikátorama, s bytecastama, na džerky hlavně. No bratři Korbelové tam jsou, jo, ne? Jo, Korbelíci, no, ty tam udělali nějaký grácky, takže to byla i zábavnější pasáž. A abych pravdu řekl, no musíme si no, to prostě, pustit, no, jasně, aby jsme si to jasně. připomněli. Takže na to koukneme našlapaný DVDčko jako bejk, tak doufám, že se těšíte a my vám k tomu všemu přejeme Petru zdar. A přívlači. Obzvlášť. Málo vybavení, aktivní lov dravých ryb a především zábava. No tak to je přívlač, kterou mám pro svoji pestrost a akčnost tak rád. Vypravil jsem se k vodě s Tomášem Rozsypalem a přáteli, abychom se pokusili přelstít různé dravce s umělými nástrahami. Vláčeli jsme na stojáku i na řece. Lovili jsme malé i velké ryby, štiky, candáty, sumce, okouny i pstruhy. Někdy se dařilo, někdy ale také ne, jak to ostatně na rybách bývá. Pojďte spolu se mnou, s Tomem, Mírou Hráčkem, Tomášem Krejčou, Aldou a Danem Korbelem a Radimem Křepelkou k vodě. Hned z kraje sezony jsem vyrazil spolu s Tomášem Krejčou na pstruhy. Po téměř půlročním vláčkařském půstu se o vás strašně těšíme. Dneska jsme se vypravili na pstruhy. Vzal jsem si na pomoc jiného Tomáše, pro změnu Tomáše Krejčů, mistra světa v přívlači v lovu pstruhů. Tomáši, na co budeš tady chytat? No, už jsem tu párkrát byl chytat, je to hodně technická voda, takže já mám i osvědčený nástroj na chytání pstruhů potočních rotační třpytky. Aha. Takže dneska budu zkoušet rotační třpytky, ani bych nespecifikoval, jaký velikosti je pro mě top. Vždycky volím podle velikosti ryb, který asi se v té dané lokalitě nacházejí. V čisté vodě používám právě tu hnědinou barvu. Pokud je to přikalenější, tak volím nejčastěji stříbro. A pokud je hodně sluníčko tak a čistá voda, tak je dobrá ta zlatá barva. Používáš nějaký předělávaný rotačky, jak mám třeba tady já, zatížený? Určitě si myslím, že třeba ta malá nástraha, pokud potřebuji dostat na širší vodě do větší vzdálenosti anebo i do větší hloubky, tak ta přetěžová nástraha, to znamená, kam se přidává nejlépe hloufarmová kulička, tak má svůj význam a opodstatnění. Taháš to spíš s proudem nebo proti proudu? Nebo přes vodu? Tohle se rozhoduju vždycky podle toho, protože je to voda hodně rychle proudná, aby ten pstruh, který ho budu chtít chytit, aby měl šanci tu nástrahu atakovat. Jo? To znamená, když tam bude možnost tahat to s proudem, tak rád s proudem, ale někdy prostě ta možnost nebude, tak abych to té rybě optimálně podržel, tak hod budu muset i proti proudu. A myslím, že i to chytání přes vodu tady má svůj úspěch. To znamená, pokud je to hodně prudký, tak proti vodě, pokud už to proudí míň, tak spíš třeba přes vodu proti vodě. Tak, prostě tak, tak nějak, tak nějak to volím. Podle čeho se rozhoduješ, jestli long anebo aglie? Osobně mám radši a preferuju tu agli, to znamená ten kulatý tvar toho lístku, protože na potočáky nebo na pstruhy chodím hlavně na mělčí vody, to znamená potřebuji, aby ta nástraha po nahození mi nepropadla rychle ke dnu a nechytla nějakou řasu, nebo nedej bože se nechytla za kámen a ta rotační třpytka ve tvaru aglie má větší vlastně odpor v té vodě, to znamená, když ji po tom nahození přizvednu, tak ji mám v tom optimálním, v té optimální hloubce. Hmm. Zase, když chytám partie hlubší, tak tam volím longa, kde ten long lépe propadá. Vidím, že ty máš nachystaný i jiný nástrahy. No zase ty máš vyzkoušený. Já to budu zkoušet spoustu, protože mě baví experimentovat. Já určitě vyzkouším housera, protože to je nástrah, který opravdu věřím. A myslím si, že i velký potočáci to mají rádi. Pak určitě nymfu, což mě naučil ty, a ta nymfa si myslím na ty potočáky, že je výborná. A
hlavně umožňuje takový trošku hraní si s tou nástrahou, no a potom asi nějakého ilexíčka, oblírka, nějakou rotačku, no pojďme chytat, to všechno stihnu vyzkoušet. Hele, první hod, ilexík. To je zbraň, která by se skoro neměla používat. Tak je takový pěkný místečko, ale já myslím, že bude asi lepší jít zhora, viď? To určitě, no. Jsem měl krásný dva záběry, ale jenom když jsem to táhnul přes proud, anebo šikmo s proudem. Ano, já jsem to hodil dolů po proudu, což jsem si myslel, že bude jistý záběr, a nebyl. Že možná budou chtít ty ryby s proudem, no. Každopádně, když se chytá s proudem, tak je lepší pravděpodobnost toho, že ta ryba se zasekne. Protože proti proudu přeci jenom neotevře tak tlamu. Když to po proudu jí může otevřít úplně a většinou to mají i hloubějc. Někdy je to i nevýhoda, že ty ryby se tím poškozujou. Je, teď to netrefil, ale pěkný, sakra. Rotačku stříbrnou. Předělaná vaškovka od Tomáše Tichýho, mistra světa. Rybička malička. Hezký, Davide, pěkně. Fakt dorostenec na takovýhle ryby. V žádném případě, pokud je to jenom aspoň trošku možný, nešahat. Peán a vyháčkovat nad vodou. Jsou lidi, kteří to i fotí, ale to opravdu ne. Hele, Tomáš má rybičku. Každopádně nemá smysl se v těchto tuňkách zdržovat díl jak 5 minut. Se buď ta ryba tady je, která chce zabrat nebo ne, a těch tuňek jsou tady stovky. Vidíš něco? Tak 25 potočá. Krásný, má věc barviny. Ale je to úspěšný místo, viď, posledně. Tohle je super místo. Sice ty ryby tady nejsou nějak extra velký, tak ono vůbec tady. Každá ryba, která má na 30 cm, už je skoro zázrak. Tady máme většího 40, ale tady každopádně půjdu do nymfy a pak hauser. Já tam nechám rotačku, abych tam tam něco jiného než ty. Smíme je splašit. Maličku, zvláště v takhle malých vodách je to vždycky třeba opatrně. Ale v tom hlubokém proudu. Hele, a už zas. Mají ho rádi, žádný divoký věci. Ale, po názvu záběr. No, oni ty pstruzy to mají hodně rádi, že to berou z dopadu. Ale zase záběr. Jo? Má menší ryba, ale. Já hodně často mám přímo z dopadu rybu. Ale přesně jak jsi říkal, tam u té druhé strany v tom hlubokém proudu, víš? Ty bláho, ten je krásnej. Namočíme ruku. Pozor. Fakt úžasný. Tak. A je dole. Bez protihroty. Neříkám, že povinnost, ale pro mě už dneska teda jo. A nymfička. Na muškařském háčku. Takže fakt úplně nádherně. Ta ryba se sundává. Hele. A za kamenem. Dobrý. Na co? A na tu zlatou agli, rotačku. A úplně táme nahoře v tom největším proudu. To vypadá, že to spíš proudu, viď? Tak, to je krásná ryba tohle. Statná, viď? Krásná, statná, urostlá ryba. No. A krásně tlustoučkej teda. Kdyby ryba mohla stát a tam je skoro až vzal, až normálně pod tou peřejkou, víš? Je ta peřejka, jak tam otáčí ta voda. Jo. To vytáhli ten vracáček trochu. Že tam to hodit je docela problém, no. Asi ne. Přišel čas na hauserovo peří. Dáme je před tím hloubka, tou nymfou se tam nedostanu. Myslím si, že tím by se dala ryba ukecat a hlavně pěkná. Mají to moc rádi. Na závodech jsem nedávno urval potočáka údajně přes 50 cm. Voda je čistá, hodně světla, takže dám něco fakt přírodního. Nebude, myslím, ten správnej. To hauzera jediný, na co je potřeba dát pozor. Pokud je to jenom na volůvku a není tam bužírka, určitě mezi háček a to volůvko něco dát, kusek bužírky, anebo třeba korálek z rozebraný rotačky, protože jinak ten uzlíček potom hrozně trpí a právě kvůli tomu jsem přišel o tu velkou rybu na závodech. Výhoda týhle nástrahy je jednak, že to mají pstruzy rádi, velký pstruzy to mají rádi. A pokud se ta ryba zdolává, tak ta zátěž lítá po vlasce a ta ryba si to nemá v podstatě o co vyrazit, takže by teoreticky neměla padat. Prakticky na zmíněných závodech mi jich spadlo spousta, ale spadlo mi to teda ze všech nástrah, spíš to tedy by brali opravdu opatrně. A dobrý tam mít ještě kroužek na háčku. Tak, sestava je připravená. No takhle to vypadá docela velký, humpolácký, ale to peří je opravdu měkoučký a ten struh, když to nabere, tak to tam srovná jak buchty do pekáče. Vodí se to podobně jako smáček, takže nechám dopadnout na dno a jenom přizvedávám. V podstatě to imituje vranku.
té vodě to vypadá až neuvěřitelně přirozeně, fakt ten pohyb je krásný. No. No, na suchu to nevypadá nic moc, ale v té vodě je to opravdu i pro mě lákavý. A teď po tím prolít malý pstroužek. Láká je to. A výhoda je, že se s tím dají prochytávat poměrně ostrý proudy a dírky za kamenama, či je to fakt těžký, maká to. A teď jsou ty ryby zřejmě spíš v těch proudech, tady asi moc slávy neuděláme. Jaj. No je tam zase nějakého vydráždil, ale nějak mu toho hauzera nedobírají. Utrhnem to. A škoda. Zkusím zase tu nymfu. Hele, už potom jede. Útočí na to, no. To je ten, jak jsem viděl, no. A už je zrazený, čověče. Dvakrát se jak tomu přijel podívat. Ale nedobral to, ale. Hele, sakra. Držel to jenom za konečky. Přijel až k nástraze, bouchnul do ní a odjel. A to jsou ty maličký ryby, který mají 15 cm. Ty snad ani trápit nechceme. Pořád rotajda, jo? No, nad tím jízkem hned. Ty jsi prostě machr. Není velký teda. A kam jsi to hodil? Přímo na ten jízek, jo? Jak je ten trstý trávy uprostřed té řeky, tak víš, v tom hlubokém proudu nad tím jízkem. Aha, tam od času nemá to prohlídnout, viď? Tam prostě musí zautočit, anebo se na to vykašlat. On je to někdy lepší, no, že prostě ta ryba nemá čas si to prohlídnout a musí útočit okamžitě. Mě tady zatím jezděj občas, ale jak je to v tom klidném, tak to už prostě vidí a to je špatný. No. Ten moment překvapení je důležitý. Hele, taky mám. A když jsem to hodil do proudu, na nymfičku, na toho toda teď. Ten už je hezký, viď? Ten je dobrý, ten tod. Hele, je tam. Další, jo? Zase na tím jízkem, jo. Kolik jich tam bylo, prosím tě, pěkně? To bude poslední už. Tak, radši tu rybu budu držet takhle, že skutečně, pokud to jenom trošku jde, tak na pstura nikdy nešahám. Aby jich poměst bylo co nejvíc živých. Tak, zkusíme přelézt na ten proud. To ovšem bude horolezecký výstup. Jednou jsem tady zapadl mezi ty šutry a málem jsem si zlámal nohy a ruce. A ještě k tomu plut. Tak plav. Tadyhle v tom hlubokém proudu. A tamhle musí být taky ryba. Malý hornetek, který krásně prozobe tu díru. Se mi vyplatilo kolikrát chytat na úplně černou nástrahu. Nechám tomu jenom světlý bříško. A na černý obera jsem nachytal pstrů hodně. To se mi dělám s rotačkama. Neloboruju tolik s barvama, spíš jenom fixem si to stmavím podle potřeby. Tak já myslím, že pro dnešek trápení malinkých pstrůžků stačí. A docela náročný sportovní výkon. Je to náročný, ale je to krásný. Co se ti osvědčilo nejvíc? No, víceméně jsem chytal hlavně rotačku, a to zlatou Ugly 0, na kterou jsem chytil většinu ryb. Když jsem zkoušel ještě větší rotačku, že si myslím, že větší nástraha tady do té vody vůbec není špatná, protože ta ryba, aspoň jak je to rychlý, tak ta ryba prostě potřebuje mít nějaký impuls pro to, aby na tu nástrahu reagovala. Proto si myslím, že i zpytka ve velikosti 1 není špatná. Jo. A rotačka je teda tvůj favorit vždycky na potočáky? No, většinou jo, myslím si, že určitě je to top 1. No. A top 2? Myslím si, že nějaká gumička, třeba Nymfa od Berkleyho v nějaký přirozený barvě, není občas vůbec špatná, právě ve chvíli, kdy třeba ta rotačka už nefunguje. Pro mě dneska byla top nástraha asi ta Nymfa, do oblírka mi útočili, ale protože tady je hodně malých ryb, tak si myslím, že to je nástraha, kterou oni blbě dobírají. Na hauzera jsem měl docela dost útoků, dneska ku podivu mi to taky nedobírali dobře, jeden mi teda spad, než přišla kamera. A rotačku jsem vlastně ani nedával, protože tu si chytal ty a já přeci jenom rád si hraju s takovýma těma nymfičkama. To strojový nebo to chytání rotačkový spíš mám radši na tlouště. No. Já si myslím, že ten hauzer je tady pro ty ryby těžko dostižitelná nástraha. Protože se pohybuje moc rychle na ně. Se pohybuje a ta ryba musí reagovat opravdu skutečně rychle, tak kolikrát si myslím, že to a ty třeba v době, kdy tu nástrahu ta ryba pronásleduje nebo atakuje,
tak ty třeba malinko pocukneš a tady bají malinko mine, nebo... To se mi stávalo, to jsem vyloženě viděl, že zatím jel a snažil se to chytit a netrefil to. No, ale ten hauser dobrý je, já mu věřím pořád a největší ryby, který jsem kdy měl na prutě, tak byly na něj. Jdeme na duáky. Tak jsme se přesunuli do Boršova nad Vltavou. Na revír Chyťapus, kde jsou velký duháci. Já teda osobně začnu asi tou nymfičkou svojí oblíbenou v barvě Tot. A pak teda budu střídat na zelenou a růžovou, protože se mi osvědčilo tam, kde udělám nějaký záběry na jednu barvu a přestane to brát, tak stačí změna a zase chytím nějaký ryby. Co ty? Já musím říct, že jsem tu poprvý, takže musím si tu vodu trochu ohmatat, ale asi se nechám tebou inspirovat, že ty už si říkáš, že jsi tu byl, takže zkusím taky chytat na ty nymfy a zkoušet třeba jiný barvy, aby jsme vyzkoušeli, na kterou tu barvu by mohli jít nejlíp. A co obecně se ti osvědčilo na duháky? No, na duháky každopádně něco, co dostaneš hluboko k ním, no. Pokud se dřív v nějakých jamách, takže něco prostě těžšího. Tady si myslím, že to je hluboká voda, si říkal, kde jsou hlubší partie. Máš třeba zkušenosti s wobblerem na duháky? Já osobně jsem chytal nějaký na ilexíky malý a třeba za použití z Birolína, ale to bylo na stojákách. Jako nemyslím si, že to je nějaká nástroj, která by byla ta z těch lepších, no. Spíš si myslím, že ty gumy, to znamená i nějaký twister, nymfa. Smáček. Pravdej, a ta rotačka, no. Já jsem tady teda měl pěkný ryby na plandavku, ale já na plandavku chytám za prvý hrozně nerad. A za druhý tady se chytá jenom na jednoháček a hodně ryb se odrážel. Nymfička maká. Přezbrojil jsem teda na silnější prut, než byli potočáci. Z toho 12-gramového prutu a 12-ky vlastně jsem dal 16-ku. Prut mám teda 8-28, no. Tak menšího duháka jsem tady ještě asi nechyt. Tak, nymfička. To je můj favorit. Sice tady makají i plandavky, tady třeba větší gumy, ale já prostě tu nymfu v barvě Tot, nebo i potom takový ty růžovky mám hrozně rád. Tak pojďte klukovi, já těhle pustím. Vážeme. Tak. A opět bez protihrot. Paf. Luxus. Hodím to tak, že to nahodím, nechám to dopadnout ke dnu a pak s tím jenom lehce kopíruju dno. Při chytání duháků vůbec není kam chvátat. To nejsou žádný sprinteři. I když třeba při chytání na plandavku, tak se to valí normálně přes prout a on to napálí. Ale teda ty měkčí nástrahy menší a fakt není spěch. Při chytání duháků na teda ty měkký nástrahy je trošku problém, že oni mají ostrý zoubky a při tom zdolávání ty nástrahy dost poškodějí. Výborná vychytávka je tu nástrahu tam fixovat v sekundovém lepidlem nebo vteřinovým. Takže stačí jenom takhle dát kapičku lepidla na hlavičku, no a pak to k tomu přimáčknout a ta nástraha nesjíždí, když se vytřepává váska, duháky nestrhne a vydrží to podstatně víc ryb. Chytání vyjde samozřejmě lacinic. Úspěšná barva Tot. Na tu růžovku? Je pěkný, ne. Na bílýho. No, ten má přes 40. A co jo, vy? Tak jsem přezbyl z nymfy. Bílýho twistra. Na bílýho twistra. Co trošku, udělal s háčkem? Trošku mi přizdolání z mojí balháček. No, 45 roku. Dneska ryba, tak si pust. Tak kamaráde, mám v tebe radost. To se někdy stane, ale vypadalo to v tom proudu přesvědčivě. Zase je bílej. Jo? Hezky. Vítězná barva se nemění.
To je pravda. Za to já teď střídám, že nemůžu udělat záběr. To je ta barva, že je špatně prostě. Bude se menší. Zas to samý, jo? No. Je tak 35, ne? Dobrý. To jo. Váker rváč, ten se nedá. No. No pojď sem, klidně, zkusit. Myslíš, že to je místem nebo rukama? Já myslím, že místem. Tady někde, jako všechno mi to bere na prostředku. Na prostředku, jo. Hodím to přes vodu, tahám to pomalu jenom podně, aniž bych si poškubával. Jo. Jenom to prostě válím nad dnem. Zkusím. Tak, přesuneme se pod most. Říká, že večerní sběr by mohl být úspěšný, jo? Tam jsem minule končil, na večer, až úplně pod mě. Hej, vokoun. Hej, mám, hezky. To byl skok, hele, hop. Skokan. Je 40, ne? Skokan roku, jo, je pěknej. Na růžovou nymfu. Krásná práce. Hele, on jede proti vodě. No, tak ještě jsem tam dal tu 16. No, to je nádhera. Tome. Krásná ryba. Tak plav. Jak skákal, parádně, no to je nádhera. Hele, jenom jsem to pomaličku táhnul v proudu, žádný škubání a prda, už tam byl. Důležitý je uchytání duháku, najít díru. Většinou se zdržují prostě v nějaký hlubší části. Tady třeba na takovémhle toku se to blbě čte, takže to hledáme s Tomášem. Tady v tomhle místě jsem ještě nechytal. No samozřejmě, pak jsou ký ukazatele, ještě někde kamen. Hele, Tomáš má. Ty, ještě jsem ho ani normálně necítil a on normálně už zdrhal proti vodě, dva skoky. No, protože ty ryby se zvedají a budou žrát, víš, budou sbírat a podle mě oni prostě útočí od spoda a skočí s tím nahoru rovnou. A zase na tu bílou? No. To je nádhera, co je krásnějšího, než být ve vodě, vej, takhle. A ta takhle pěknou rybu. Makají krásně ty ryby. Ještě bolí ruka. Makej. Pěknej. Nádherná ryba, tyjo. Pěknej. Já si myslím u těch duáků, že je spíš důležitý to dostat k té rybě, než jakou tam máš nástrahu. Jo? Chtě najít stanoviště a dostat se k ní a pak už je to tak, jak má být. Krásně čistý. No zase nějaká 40 určitě. Má víc. Ale ten byl asi větší. A je pěkný teda. Krásná čistá ryba, zdravá. Tak ti teda gratuluju. A zeptám se tě na jednu věc. Taky se ti stává, že když stojíš takhle ve vodě, že si myslíš, že jsi slečený, že můžeš začít čůrat? Já to teď málem pustil. Nikdy výjimečně se mi to taky stává, to je pravda. Tak jsem si říkal, tak teď si ulevím, ale říkám, nemůžu, teď mám brďáky. Ale normálně drb. Hele, je. Byl? No, něco tam do toho klovlo. Ale normálně byl drb. Jemňoučký drbnutí, ne? A ani jsem ještě nevěděl, co tam za rybu a už dvakrát skočila. Je to úžasná ryba, bojovná, maká to. Když to nejsou vyloženě takový ty nasazený do komerčních vod, bez ploutví, a jsou to ty hezký zdravý ryby, tak je to paráda. Teď jsem měl teď záběr. Jo, hele, je tady. Tady pode mnou mi džobnul. Úplně takový to klasický duhákový. Jemňouký drbnutí. Tady mi to minule trhali. Kde? Tady v těch místech. 8 ryb za 4 hodiny.
A bylo teda víc vody? Je tam, rozlučkovej. A nějaký malej tenhle. O, to je prcek. Kde ti vzal až? Hele, ten mi vzal tadyhle kousíček a úplně takový jemný drbnutí, kdyby škobrtnul o to, o kamen. Tak jsem přisek, říkám kamen a on se rozjel. A jaký hloubce to taháš? Jako teď si myslím, že je lepší to tahat úplně nahoře spíš. Tak, rozlučkový okoun. Kdyby jsme nějaký popíchali, všechny jsme vrátili vodě. Takže máme šanci, že stejně krásný rybářský zážitky zažijeme příště a jedeme domů. Pstruhy jsme si s Tomem zachytali báječně. Teď budu chytat taky s Tomem, ale pro změnu rozsypalem. Pozval mě na svůj oblíbený revír, aby mi ukázal, jak na dravce v regulačkách, tedy v regulovaných řekách. Krásně to šluklo u dna, pěkně prošitý na to kopítko. Jak je ideální chytat v takovýhle regulaci, kde to je vlastně všechno stejný? Prochytávat břehy, protože vlastně kaskáda ty regulace, to je z balvanů, a jak se to vyrovnává na dno, tak ty sandáti vlastně jsou u té regulace. No dobře, a prochytávat teda tu hranu? Vyloženě podél břehu, nechat na dno vyklesat, tady je vlastně jílovitý dno, rovný jak deska stolu, a ta kaskáda těch kamenů, je to teda hodně o trhákách, proto používám levný tady ty gumový nástrahy, buď to kopítka, nebo twistry. A lepší je to tahnout plynule nebo s tím nějakou přehradkou. Většinou vlastně kopu do těch kamenů a jak to pozvednu, tak ta ryba pokud tam číhá. Většinou tady ty kameny tak jsou prošpikovaný malýma okounkama. Ty sandáti na ně číhají. Vlastně mají snahu je vytlačit z těch kamenů a buchne do něj. Proč jsme tady, Tomáši? Mně přijde ta regulačka všude stejná. Tady je to něčím speciální? Tady je to místo výjimečný tím, že v podstatě tamhle za zádama máme průtočný rameno a z toho průtočného ramene tady vychází kanálek a když teče voda, teď je zastavená nízký stav, tak v podstatě tohle je plný potěru. A za tím potěrem se najíždějí menší dravci, menší sandáti, za nima potom vyjíždějí větší dravci. A hlavně, co je důležitý, tak tady je trošku náběh, že se dá zabrodit a zatím je žumpa do 2 metrů. Je tam ostrý zlom, to znamená ideální je nabrodit si špičku prutu, dostat nad ten zlom a vlastně prochytávat proti proudu ten zlom, ty regulace a ty candáti, po případě sumec, tak vlastně jsou v té díře pod tím. To dno je rovný jak mlad, jsou tam teda vymletý jámy, tam ty sumci taky rádi číhají, ale při té regulaci je důležitý prochytat obuma směrama svůj břeh a pak teprve házet proti vodě, nechat to padnout na dno. A vlastně po tom mílu se to snaží dostat do těch jam, kde ty sumci číhají. Pořád jsem věrný těm gumičkám tady, protože jednak jsou laciný a co je důležitý, nebo aspoň z mýho pohledu je důležitý vloupu barů na hlavičce, protože v těch místech se hodně vláčí, je to tady docela profláklý, takže vlastně ta nenápadná hlava je lepší, než když tam každý naváže tu sítě červenou, prostě je to rušuje element v tomto případě. Na půlce to nemá smysl tady nechám to vyklesat. Tam je to dobré na ty sumíky. Když jsou v těch jamách, tak tam to nemá chybu. Říkám, to je to lyžování po tom dně a ten sumec leží, fousy má vytrčený dopředu a číhá na oukle, který nad ním naplavuje, dostanu se na tu jamu a on je tam ťukne pak. No, zkusíme další horký místa po té regulačce. Tohle to bylo jedno, řekl bych, z tutových míst, ale chtělo by to teda, aby tady ta výpust pracovala, i nízký stav, takže vlastně to rameno průtočný nefunguje, jak má. Ano, na to candáta je půl jedný, takže to není bůh ví co. Ráno by to bylo asi lepší, no. Teď spíš toho bole na toho sumce zkusit. A takovýhle místo má smysl tady chytat spíš přes den nebo v noci? Na večer, ráno? Na večer brzo ráno na candáta určitě, teď přes den mohla by tady být štika nějaká podél té hrany. A říkám, ty sumici ty berou i přes den, čím větší horko a i slunečno, chytali jsme tady v 11 hodin dopoledne při plným bušáku. A vyloženě třeba noční přívlač v takovémhle místě? Myslím, že je to špatný. Noční přívlač určitě ty ryby, nebo i malé ryby se cpou do krajů. A dravci se dají k hladině, to znamená určitě ne gumy. Chtělo by to nějaký povrchový nástrahy, ale určitě bych tady nechytal vyloženě po tmě. Proč si myslíš, že takhle dopad? Těžko říct, mohl bych chytit na rybku, někdo má škubl líce nebo přetrhl žaberní oblouk, studovat to nebudem, už tady nějakou chvíli asi leží. No je to škoda, no, ten by si zasloužil náhrobek. Ale včera jsi chytil takovýho, ne, jsi říkal? 1,80, no a ten může mít taky tak. Tady chceš chytat? Chytat tady nechci, ale v podstatě ukazuju ti další top místo na regulačce, protože pořád ještě jsme na regulačce, tady ten strom jak zapadl do vody. Vlastně dělá luxusní skrýž pro veškerý dravce, který v řece jsou. Že jo? Tady
ty sumci v těch větých bojovách na patrech, pod nima udnabou candáti, možná nějaká štika. Kolem budou projíždět boleni, protože když se podíváš, to je plný cejnů, kolem jsou oukle, jesínci, tloušti. V podstatě tohle místo z naší strany nechytatelný. Z druhé strany už by to bylo něčím jiným, že se dá nahazovat v podstatě ke stromu a případný úlovek se dá vytáhnout na volnou vodu, pokud to tady není velký sumec nebo velký candát, který vlastně to tady omotá a urve to. Jasně, ten by se hned otočil a šel by do skříše. Po případě ryby vyhnat ze stromu, což je takový způsob, nejlepší, když jsou dva. Jeden vleze na strom, zadupe, zarachta, ty ryby z toho vyjedou a někdo chytá třeba nad tím stromem a prostě snaží se vytáhnout ty ryby, které vyjedou proti proudu a i samozřejmě po proudu. Zkoušel jsem to několikrát, funguje to na vokouny, na candáty, na sumce. Může se stát, že ty ryby samozřejmě vyjedou, ale už jsou jakoby zrazený, nevědí, co se děje. Toho bych se spíš potom... A zase tady třeba je hodně bobrů, ty ryby jsou zvyklí na docela velký ruch, jo? Protože ty bobři to tady ohrulávají všecko. Takže to je jediná šance. No, jako pítko? 60 níček. Okay. Na co teda? Na kopítko. Aha. Kam jsi to házel? Podél břehu jsem furt na regulaci. Držme ten prut. Držím prut i tebe. Hele, hopla. To byl skok. 60 ník. Je to stopnul u dna? No, jednoznačně. To už je lehce pod něj, jo? No, ty vidíš, že máme aj těžkou hlavu. Aha. Ale jak se šeří víc, tak přizbrojím na nějaký něco povrchového, už to bude zase něčem jiným. A to krásně trefený, jo. Tam to drží. No. Ten kouteček je výborný u těch sumců. Jou, jou! No. Ty, ale jak cvaknu, ale ostře. Nemáš provokovat. Gratuluju. No, je. Se moc nevobouchá. Tak, pustíme ho. Jo, candát. Na kopítko, krásně, zedna to vzal. No, vypadá to tak kolem 50. Ráno byly větší. Ukaž ploutvíčka? No jo, to je krásná. Na Moravě je krásně. Přesunuli jsme se na větší řeku, aby mi Tomáš ukázal, jak si počínat v jiných podmínkách. Ještě než jsme si ale stačili rozbalit pruty, tak náš kamarád Prutos začal z vody tahat pěknou rybu. Sumec asi. Já jsem věděl, jak mu to koplo. A protože tady je díra, tak sjel hned do té díry, to znamená jel směrem k nám. No tady je hloubka, on se bude dřevole. Ale jako nepouští ho nic, protože on potom ti jede. Ty je v tom namotaný. Jo. Ale on to srknul čelistma horní ťatou. Tam nechám pomoct chvíli. Jo. Bacha, přiháte. No. Předávám. Zás vyšle, děkuji. Krásné, gratuluju. Děkuji. Nad tou dírou. Nad tou dírou, jo? Tam je, aspoň co říkal Tomáš, tak je tam mělčina, z té mělčiny to potom jde do hloubky. Tam by ty sumci měli číhat na rybiči, který sjedou z té mělčiny, tak se to přesně potvrdilo. Takhle to dopadlo, takhle dokáže se moc narovnat méně kvalitní trojháček. Takže jsme úplně na jiném druhu regulačky, to co jsme viděli vlastně na Dyi, tak to byla řeka, která má hluboký kory, to je sice regulovaná, ale v podstatě prohlubuje se do hloubky, protože na jílu. Tady jsme na Moravě, kde vlastně dno je písčitý, čili každá velká voda udělá jinou lavici, jiný přesy, vymílají s nový jámy, tak je to každý rok taková loterie, protože kde mám vychytaný jámy, tak už tam nemusí, můžou být zanešení a tak dále. Takže v podstatě platí to stejné, co jsme chytali na Dyi, prochytat hlavně břehy, protože z téhle strany máme lavor, takže ty ryby budou najíždět vlastně od spodu, budou se táhnout proti splavu za kyslíkem. Je to tady docela živý, viděl jsem hromadu ouklejí. Tady máme takovou díru tak 3 metry. Na prostředku je mělčina, takže vlastně tahat to zatím tím korytem, po soumraku bude všecko jinak. Už budeme chytat potom tu mělčinu, ten prostředek. Zatím tam dávám agresivně chodící wobbler, který hrká, čili mělo by to upoutat i při kalení vodě zájem dravců. Padá soumrak, dravci se začnou zvedat, tohle to jsou osvědčený vzory. V podstatě ty barvy, že jsou takovýhle, sumcově je to úplně jedno, ale pořád ještě doufám, že by se mohl zvednout hladině nějaký ten candát po těch ouklejích.
tohle to jsou John Terry Rapala, tohle to jsou bombry. To jsou mý favoriti na sumíky na noc. Teď nám maličko padla voda, řekl bych tak o 10 čísel se to zastaví a nehne to s dravcem. A jinak samozřejmě jakýkoliv pokles vody je špatný. Vlastně dravci se stáhnou ke dnu, přestanou lovit a rybičky změní stanoviště oproti tomu, jak byli zvyklí, že jo. Chtělo by to, aby se naopak voda zvedala, že ty ryby by se natáhly, oukleky by se hly, no a samozřejmě jakákoliv panika v hejně těch rybek tak je ku prospěchu věci, protože samozřejmě jak dochází ke zmatkům, ty rybky nejsou koncentrované na to, jestli se blíží predátor nebo ne, takže ten dravec to má usnadněný a prostě tu kořist si najde. Jakým způsobem to budeš prochytávat? Samozřejmě, protože to jde, ty rapalky jdou do nějakého metru a půl, ty bombříci se potápějí do dvou, tak zkusím samozřejmě, než poklesne voda úplně, tak zkusím napřed ty bombry, oni hej, makají agresivně a hlavně do té přikalné vody jsou ozvučený, jo. Jo, že tam je mají kulička. Tam ty kuličky, tady ty rapalky, tak to je klasická balza, nemají kuličky, nemají žádný dutinky s těma rachtátkama, ale v podstatě tím, jak jedou, tak cvakají aspoň tělíčko o tělíčko. Takže jako nějaký zvuk taky vydávají. Vzhledem k tomu, že tady máme jamu, tak začnu prochytávat střed, kde je ta mělčina a budu se to snažit táhnout z mělčiny, kdy mě to vlastně šlape pod ně, ťuká to do dna a najednou se to propadne do jamky a tam by měly číhat ty candáti na ty rybičky, které vlastně jsou neopatrné a přijedou na tu hloubku. Takže tam budou candáti, sumci, vlastně veškerý dravec bude na zlomu. 60 gramový prut, ráme no. Do prutu, vohlo se to. Vůbec to nešlo zastavit, jelo to prostě po proudu dolů, vůbec než jsem ho otočil, jo. To bylo minimálně půl hodiny. To ani nevyvlečen z vody ven, čověče. Já ti ho pomůžu podebrat, jo. Nezabij ho tím klepnutím, jo, prosím. Dobrý. Držíš mě pevně. Jo, už vás neudržím. Ty vole, bacha. Ochu. A ještě trošku natáhni, tak. No, to není vidět vůbec, co. Protože tady byly nahladně oukleky, tak právě jsem zvolil tuhle tu baru s tím, že třeba při té přikalné vodě to není až tak důležitý, ale ten dravec přece jenom, když útočí, jak útočí ze spod navrch, tak by tam měl být nějaký kontrast. A to oranžový bříško vlastně ten kontrast proti té obloze dělá. Jak jsem říkal, na půlce je mělčina, tudíž pošlu to na mělčinu, nechám to tam kopat na dno a snažím se potom chytnout tu hranu a zpomaluju, zrychluju. Tady je to jednodušší, protože tady je proud, takže vlastně i ten proud tomu pomáhá. Na stojatý vodě si s tím hraju víc a tady není potřeba až tak. Buď to můžu mít stabilně proud a jenom zastavovat ten naviják, anebo můžu pracovat tady se špičkou, což je možná i pro mě lepší, že to není takový stacionární. Dávám do toho tu fantazii. A mně se docela osvědčilo, Tomáši, na některých revírech, kde je větší proud, jenom držet tu násadu v proudu a popotahovat ji proti a zpátky. Jo, když se dá třeba vlézt na jest nebo zabrodit. Jak říkáš, to je dobrý na candáty, prostě mu to zastavit, aby ta nástra vystoupala a pak ji zatáhnout, ten candát je upoutaný pohybem a samozřejmě candát přednostně jde po rybkách, které jsou nějak handicapovaný, to znamená, on počítá s tím, že ta rybka je unavená z toho proudu a že si potřebuje dáchnout, že zpomalí a v té chvíli on zautočí. A nebo po případě, jak leží na hladině, tak rychle zatáhnout a pak zpomalit hnedka. Jo? Že to vlastně zase, dalo by se říct, v myšlenkách toho dravce, když to jsou spíš instinkty, tak to vypadá, že ta rybka si ho všimla a vystartovala dopředu a ten dravec, jasně. Jo, že ho to vyprovokuje. A mně se to vyplatilo i na sumce. Chyt jsem jich takhle možná desítky na jednom jezu, kde jsem to vlastně jenom hodil pod sebe, zažil jsem toho obera v proudu a popoták zpomalil, na místě nenavíjel, až přišla ta rána a bylo to tam. No, s rychlý vedení a takový rovnoměrný není dobrý. Vždycky to chce, aby ta nástra trošku pracovala jinak, aby jakoby odpočívala, rozjížděla se víc a tak dále. No. Krásná parma, tak okolo 60. No, má tam 12 vlasec, takže to bude asi zajímavý souboj. Na hlubinou rapalu prej. Krásná. Nádherná. Konečně máme chycenou parmu, no. A parma není srnka. A parma není srnka, přesně tak. Miminko. Jsou tady ale velikost prapodivná. Vzal to v mělčině, už podle mě tam šmejděj. Za 10 let bude zajímavější. Hopla!
se tam nechce teda. Tak jak jsem říkal, hrkáč, dvou až třídílnej, povnerky. Je tam slušná ryba. Jako obrovský to nebude, ale tak si tak letargicky navím, najednou něco kleplo. Ale jako hnout s tím nemůžu. Jestli to bude parma lepší, nevím. Vůbec to nemůžu ale přizvednout. Krásná parma, ta bude mít možná 65. Má síly dost. Pořád si bere. Těch mušek tady je teda. Má přes 70. Nádherná ryba. Řekl bych, že jsem si udělal osobák na přívlač 100%. To je neuvěřitelný. A famózní souboj. Jsem naprosto nadšený. Radši jak za slunce, aby pravdu řekl. Kolik má? 71. 71. Nádherná, úplně nádherná. Jo. Je v pohodě. Poradila si s takovouhle překážkou, naprosto v pohodě ta ryba. Mám radost. Dostal jsem ranu, musím se hýbat bolínek. Je to tloušť. Na obera. Pěkný záběr. Ty, na kterých to nevíš závisí, tak ty spěje ještě, že jo? Víš, David Havličku, že jo? A ona oštípla mucha cecek a tak spí, no. Jak nevyňat. U zahrabeme, už máme hrabanou jámu a zasypem ho, protože to je nejvýznamky života už dva dny a tak už si něco musíme dělat. Muchy se začaly slítávat a slyšíš ty racky, že jo? To je taky tulák. Majzla a bylo to pryč. Takže máme ráno, je potřeba změnit taktiku trošku, takže vlastně z plovoucích nástrah jsem šel do potápivých. To je šadrapa potápivá, která pomalinku se propadá ke dnu. Už vlastně ty dravci se spíš drží dna. Už sjeli z těch mělčin, z těch proutků, spíš do tiší vody. Zvolil jsem tady tu modrou barvu, protože modrá spektrálně je vidět do největší hloubky. Ačkoliv by se zdálo, že vlastně ty oranžový, svítivě zelený, žlutý, že musí být vidět líp, tak není to pravda, ta modrá opravdu jako je nejlepší, co se týče hlubokých nebo větších hloubek nebo přikalné vody. Se zdá, že ta aktivita u těch sumíků je mizerná, no. Sumčí miminko opět. No, Alda má taky, má se tlouště. Pane, že se nám nepropojí. To si přes brojil, koukám. No, ale v podstatě je to ten hlubinej na vymetání jám a krásně chycený do koutku, to je nejpevnější držení u slunce. Jo, tady má vlastně různý šlachy, je tam ten sval. Když to trefí se do kartáčů, tak je to podstatně horší. Tam to držení toho háčku není až tak silný a navíc velký slunec kolikrát ty trojháčky zdeformuje a uteče. Takže jo. Za 10 let bude zajímavější. To tady hrozný divočák. Sumec, jo. Sumec? Dobrej? Bez slušnej. Za tu šadrapu, vole. Ale... Vypadá, že bude dobrý, akorát má Tomáš jenom 25, tak... Vlastně, víš? Že by to nějaká stopadinka. Ty vole, no.
sílu má, už mě bolí pařáta. Teďka vystřídám. A je špil, prdeli, vole. Spadl? Na trojáky ani nejsou podrbaný. A není to, víš, ani jedno nekopl po šňůře. Všade, vole. Takové jsou osudy rybářovi. Takže jsme zase u vody. Zkusíme Davidův revír. Slunci tady jsou, což mě ani nepřekvapuje, protože fakt jsou tady krásné scenérie. Začíná svítit měsíček, na to šere je to fakt nejlepší. Já dávám tradici chrastiákovi, doudílným, udělá velký rachot, na tu noc je fakt dobrý. Tady je hloubka docela dobrá, tady je vlastně koryto. No předpoklad je, když zachováme klid a ticho, žádný oheň, žádný světlo, že ty slunci tím korytem budou vyplouvat proti vodě a s těma našema nástrahama je tam překvapíme a doufám, že české vody budou štědřejší než moravský, který jsme s Davidem navštívili. No, uvidíme, co se bude dít dál. Možná už slunci jedou korytem. Vidíš nás něco? Mám ho tam. Slušnej, hele. Tyjo. No tak to je super. Už je tady upřímu, dívej se. Asi zlušná ryba, co? A kde to vzal? Přesnetu určitě. U druhého břehu. Hned po dopadu? No, tak otočil jsem dvakrát klíčko a byl tam. No. Aspoň jsme ho viděli, šáli jsme si na něj. Tak dobře čtvrt hodiny, co? Víči jo. 10 minut určitě. Za 13 kilo šňůr, tak to nechci. Tak to dalších 5 minut. Takže další. Už to vypadá, jo? Pořád ještě ne. Maraton pokračuje. Taky to světlo ho bude asi dráždit. To světlo silně dráždilo teda. To se rozjel jak ponor. Ah, pěkná ryba. Super. Gratuluju, Tome. Že jsi ujal. No, vzal to pěkně do koutku. Poctivě, horní troják do koutku, druhej do škraně, třetí je na volno. Radim Křepelka. Náš společný kamarád, který se několik let velmi úspěšně specializuje na lov slunců přívlačí. Ale poněkud netradiční přívlačí. Proto jsme se za ním s Tomem vypravili, abychom se naučili něco nového. Vám to kuci ukázat. Já si zkusím tyhle ty water scouty. Water scout, co to jmenuje? Water scout. A už se na to chytil slunce, ty bombry. Tady máš přímo obler, vidíš, jak má vykouslý od huby. Jo, krásné kartáče. Okay. Tady je pomamlaný taky. Koukám, že na to dáváš teda pořádný trojáky. Takhle vypadá originál. Jo. A ty ti úplně bez problémů narovná, takže to překovávám i s kroužkama. Koukám, že tam dáváš ownery dvojky. Dvojky, no. Tady máš zvlášť kroužky, tyhle ty 100 kilový. To by to uní 100 kilo.
Jo. Druhý favorit je tady ten slider, docela má. Ale jak vidíš, tady mám taky čekované i s kroužkama. Jo. Tohle nejsou ty veliký trojháky, ale jsou to klasický ownery. Ale bohužel ten sumec to taky narovná. Tohle taky jo. Taky. Čili jediný je trojhák momentálně, který mi nejvíc sedí na tyhle ty veliký nástrahy. Je tohle ten ovner, ten stříbrný, ale bohužel nedělají malý velikosti. Já jsem ještě neslyšel teda o někom, že by chytal sumce na slidery, to je pro mě skoro novinka. Kromě tebe teda, a Vaška. Na to jsi přišel sám? To mi poradil jeden kolega. A myslím si, že říkal, že by to nemusel být špatně, jak jsem to vyzkoušel. Třeba rozdíl, zjistil jsem, že rozdíl mezi waterscoutem a sliderem je v tom, že i když jsou oba dva potápivý, tak tenhle ten jde jednou tak rychleji z dolů. Čili s tím projedeš tu tůň lepší než s tímhle tím, tohle je zase vhodnější do víc stojatý vody. Jo. Čili když ve velkým proudu, tohle ten vobel je těžší a hlavně podíváš se na jeho tělo a má aerodynamičtější tvar. Jo, jo. To znamená, že tady to letí daleko dál, daleko líp, když potřebuješ házet třeba 80 metrů, s tím dohodíš, bude bez problémů, že má 85 gramů ta nástraha. Takže si myslím, že to je na daleký hody úplně nejvhodnější, co je momentálně si na těch povrchových nástrah. 80 metrů hážeš, jo? S Prutem 330 dlouhým, 128 gramů, s Portexem si myslím, že bez problémů 80 metrů jde hodit si mladí. Někdy to je potřeba, někdy ne, někdy jsou ty dvě pod nohama. No a další favorit je tohle ten exekutor. A taky vidíš překovaný trojháky, to samé kroužky. Ta nástraha, která jde do 2 metrů. Si myslím, že třeba tuhle tu momentálně vodu, co budeme teďka zkoušet, je ta joint teda. S těmi pěknýma trojhákama i ten exekutor asi vhodnější. Si ta ryba přijde do kraje, bude natlačená v kraji, takže si myslím, že by to mohlo být dobrý. K tomu používám tyhle ty karabinky s obratlíkama. Mají nosnost asi do 50 kg. A základ všeho, aby ta nástraha dobře chodila, je tady ten oblouk. Protože třeba například u tyhle ty karabinky s obratlíkem ta nástraha pak v tom hůř chodí. Jo. Buď to musí být na volnou smyčku navázaný, klasický rapalácký úzel, anebo ideálně takovýhle oblouk. No. Musí to být všechno prostě předimenzovaný a musí to mít velikou pevnost, protože pak se stane opravdu, že ten sumec to natáhne, ty kroužky, a nebo narovná trojháky. Jak to vodíš, ty slidery? Záleží v jaký vodě, no tak tadyhle v tom proudu třeba si myslím, že to je docela problém. Ta voda docela hodně táhne, takže ideální je nechat to dopadnout na dno. Ta nástraha, původně ta nástraha na stojatý vodě má chodit v ty hloubce, do které ji spustíš. Jo? Čili ale v tomhle tom proudu necháš to spustit na dno, zatáhneš a voda ti jde okamžitě nahoru. Jakoby. Čili s tím, když to přeženu, jako s twistrem. No. Jako s twistrem. Ale dlouhý voškuby. No. Co barva? Řešíš barvu? Nebo jako to máš, že vůbec neřešíš? Hele, u těch sumců si myslím, že ten sumec má asi 8 druhů barev u tohohle. 15 barev u toho menšího a měl jsem záběry úplně na každou barvu. Je to úplně jedno podle mě. Úplně fuk. Na každou barvu. Může tam být barva makrely, která se v našich vodách vůbec nevyskytuje a záběry byly. Kredo při chytání sumců je nikam nechvátat, to se mi vždycky osvědčilo. V klidu, pomaličku, takhle proudu kolikrát jenom nahodím a držím to a ten proud to krásně stáhuje zpátky ke břehu, nástraha maká a stáhne skladky. Po teorii konečně došlo na rybolov. Všichni jsme se snažili dbát Radimových rad a házeli jsme a házeli. Pomalu se přiblížil nejnadějnější čas a napětí vrcholí. A je po napětí. Ohňostroj nad řekou Sumčí přívlači rozhodně neprospívá. Tak snad někdy příště. A teď se podívejte na soukromý Radimův archiv. A že je na co se koukat.
Jak na sumce z Jerky už od Radima víme. Teď se vypravíme za Mírou Horáčkem alias Osprejem, který ukáže, jak z Jerky na štiky. A také jak a proč používat Jerkový prut s multiplikátorem. A to je takový krásný místo, kde si myslím, že by ty štiky mohly být, spousta leknínů. Nevím, jak bude lehký to zdolávání, protože jak nám nějaká zabere, tak to asi zajede. Vidím, že jsi si vzal hodně Jerků, budeš chytat na Jerky? Tahle voda mě tlačí k použití v lasce minimálně žádná celá 30 mm, klidně i víc, protože opravdu jako jinak není moc šance zdolat větší rybu v takových podmínkách. A když už musím chytat s takhle tlustým vlascem, tak jsem si vzal Jerkový prut s multiplikátorem. Jerkový prut je prut, který vlastně se používá k ovládání nástrah zvaných Jerky, což je nástrah připomínající wobbler, ale je bez lopatky. Sama nemá žádnou pohybovou akci a pohybová akce se jí udílí pohyby prutu. Údery, nárazy, škubanci, takže aby ten Jerk rozumně chodil, tak je potřeba mít dostatečně výkonný a tuhý prut, aby se pomocí těch škubanců dala udělit ta energie, aby se rozhýbal a prostě potom teda nějakým způsobem byl pro ty ryby atraktivní. Takže z toho důvodu jsou ty pruty krátký a tuhý. No a protože tam je poměrně značná námaha na naviják a zejména tady u smekacích navijáků, který mají asymetrickou konstrukci, je ta jeho vnitřní struktura hodně namáhaná, tak je takovou oblíbenou pomůckou Jerkařů multiplikátor, který je daleko souměrnější, je tam jenom jeden převod, kde ta kola leží v jedné rovině, takže poškodit, opotřebit, zničit multiplikátor jerkováním je mnohonásobně těžší a ty multíky se tím pádem prostě daleko líp osvědčily pro tehle namáhavý a těžký způsob lovu. Já vím ale, že se spousta lidí zdráhá používat multiplikátor, protože s tím neumí nahazovat. Podle mého názoru je základní rozdíl nenahazovat švihem, ale tahem. Tak to určitě. Ale jako první věc uvedu tu věc, že pro jerkování samozřejmě není multiplikátor nutný, zvlášť když si to chce někdo jenom zkusit, tak to odchytá 1, 2, 10 vycházek se smekacím navijákem. Ten kratší, tuší prut je samozřejmě ideální a jsou prostě kratší a tuší pruty pro smekací naviják. Pokud už někdo touží po multiplikátoru, tak samozřejmě by měl mít speciální prut, jak říká kamarád Pepa, s očky na té správné straně, a to je nahoře. Ten způsob držení s navijákem nahoře je vlastně daný tím, že to má úžasnou ergonomii. Obvyklá rukojeť multiplikátorového prutu má pistoli, hák, která se zaklíní mezi prsty, tím velice pevně zapadne do dlaně. Palcem si člověk přidržuje buď konstrukci toho navijáku nebo cívku podle toho, co zrovna dělá. A vlastně zbytek má ovládaný levou rukou, kterou ovládá jak kličku, tak brzdu, tak případně brzdu odhozovou. U smekacího navijáku taková brzda není a slouží k regulaci otáček cívky, protože tady se chová ten naviják trošičku jinak. U smekacího navijáku já nahodím, cívka se nehýbe, stojí a z ní se smeká, volně se z ní odvíjí vlasec, aniž by se cívka hýbala. Tady se cívka roztočí, ďábelsky, strašlivým způsobem, rychle, a ten vlasec chrlí, vyhazuje ho a protože je uložena v ložiscích, tak ho vyzahazuje rychleji, než si ho stačí nástraha odebírat. Tím pádem je cívku nutno brzdit po odhozu a brzdí se právě pomocí dvou typů brzd. Uvnitř je brzda odstředivá, ta není vidět, je tady v tomhletom místě, která vlivem odstředivé síly sama teda přibržďuje ty otáčky. A druhá brzda odhozová je ovládaná tady v tom případě tímhle knoflíkem, kterým teda mohu dotáhnout a tu cívku to jakoby vlastně přibržďuje, takže se neroztáčí tak rychle a ty otáčky se rychle tlumí a nedochází k zamotání vlasce při hodu. To je asi největší problém začátečníků, že v případě, že s tím nemají zkušenosti a vrhnou se do toho po hlavě, pravděpodobně ten naviják několikrát parádně zamotají. Já to můžu předvést, jak se zamotá takový naviják. Nahodím teda klasicky švihem, jak se nahazuje při používání smekacího navijáku a problém je tady. Vznikla nám krásná motanice a když za to teď začnu tahat, tak se to zamotá, zacuchá, budu to muset rozmotávat. Názorné ukázky jsou potřeba, takže tady v podstatě jde teda o to, že by si měl člověk ty brzdy seřídit, pokud je to možný, tak tu odhozovou trošku dotáhne. Jsou na to různé fígle, ale v zásadě prostě dotáhne. Povolovat můžete vždycky. Bylo to lepší začít s dotaženou. Mluvil si o tom, že je potřeba házet tahem. Tam je totiž ten problém, že pokud švihneš prudce, tak tu cívku roztočíš, ale dál ta nástraha nemá vlastně energii odebírat si ten vlasec,
Takže je potřeba to celý rozjet a vlastně ta nástraha tu cívku potom hodu tahem roztočí takovou rychlostí, jakou se sama pohybuje a ta brzda to potom stíhá bez problému ubrzdit. Takže ten hod je táhlejší, delší a jinak není o nic horší a kratší než hod smekacím navijákem. Většina lidí, co s multiplikátorem pravidelně házejí, si kontroluje při hodu ještě cívku palcem, dobržďuje si ji, tak aby skutečně po dopadu nástrahy ji zastavili a nedošlo k vzniku nějaký motanice. No a to je vlastně všechno, teď už stačí jenom navíjet. Já jsem nahodil klasický wobbler, není to žádný problém. Stejně tak dobře se pak dají tahat jerky, rotačky, plandavky, v podstatě jakákoliv těžší nástraha, která prostě se dá s tím multíkem odhodit. Obvykle se multiplikátory nepoužívají k házení lehkých nástrah někde pod úrovní 5 gramů. V podstatě nemá smysl používat multiplikátor na lov přívlači, protože roztočit cívku pomocí 5-gramové nástrahy je hrozná práce a je to spíš za trest, než aby z toho měl člověk nějakou radost. Naopak u těžkých nástrah je chytání s multíkem samo o sobě úžasný zážitek a pocit a prostě ten dojem kompaktnosti, lehkosti toho, jak všechno ovládám, pár pohyby, ten, řekl bych, předčí většinu smekacích navijáků a je to prostě věc, kterou, kvůli který mi stálo za to chodit na ryby s multíkem jenom proto, abych si s ním zaházel, ani jsem nemusel nic chytit. Já musím říct, že teda pokud se týká té jednoduchosti ovládání, tak musím říct, že pro mě jako pro kuřáka je tenhle ten multík ještě zajímavý v tom, že jsem schopen pomocí této páčky navíjet a v podstatě žerkovat a nepotřebuji tu druhou. Takže můžu jednou rukou držet cigaretku, kouřit a předvedu, nahodím a touhle rukou se to překlopí a navíjím, dělám takový ty krásný krůčky, který s tím žerkem dělají takový ty krásný pohyby. To ty žerky, Míra. Já teda znám akorát tohohle toho svýho a tohohle z toho, to je salmo, tohle je nějaký kormorán, jak je v nich rozdíl? Ono se dá říct, že tohle úplně typický jerky nejsou, protože původní jerky byly skutečně dělané pro lov velkých dravců, hlavně štik a obyčejně se jednalo o rozměrnější záležitosti, ale evropský trh si vynucuje výrobu nástrah, který teda vybučují z toho klasického schématu a jsou menší. V podstatě je tady několik typů od různých výrobců. Je tady známá nástraha Salmo Slider, neozvučená, plastová, která vlastně se pohybuje velice důrazně do stran a má poměrně lákavou a přitažlivou akci. Dneska už bych řekl, že se v Čechách poměrně proslavila, není třeba ji nějak výrazně představovat. Ještě vím teda, že když propadá, že ještě se takhle krásně vrtí, že proč je vlastně při propadu? Je to tak, dělá to potápivý typ, existuje ještě plovoucí verze, která je lehčí a ta samozřejmě to dělat nemůže, protože po zastavení pohybu naopak vyplave na hladinu. Obě dvě mají svoje klady i zápory. Pro pohyb v leknínovém poli se může ta plovoucí hodit víc, já mám radši potápivou, protože s ní dokážu víc věcí. Pak bych tu měl jednu Rapalu, to je ze série X-Rap, je to taky plasták. Je tam několik kovových kuliček, takže to ozvučená nástraha, poměrně řekněme velká mezi těmi ostatními, má 15 cm. Je tady taková nepoškrábaná, nepoškozená, moc toho ještě nechytila. Pak tady jsou tři woblery od firmy Cormoran. Každý má trošku jinou pohybovou akci, tenhle ten má akci založenou na pohybu vzhůru a dolů. Je to taková houpavá, kolebavá pohybová akce, která se dá prezentovat poměrně zajímavě. Taky jsem tu nástrahu zatím spíš jenom vyzkoušel. Ono není tak snadné je vodit a většinou si člověk na tu nástrahu a na to, aby jí věřil a uměli ovládat, zvyká nějakou dobu. V řádově několik vycházek i třeba několik desítek vycházek, takže taky to může trvat třeba sezónu, než člověk přijde na to, jak efektivně tu nástrahu využít. Tahle ta další, ta má pohybový akce 2, je schopná právě i toho pohybu nahoru a dolů, ale zároveň je schopná takhle krásně, decentně kličkovat v poměrně malém rozsahu při nižších rychlostech. Možná se z ní dá vyrazit ještě víc, ale zase mám s ní jenom takový zatím prvotní zkušenosti a ještě si s ní budu hrát. No a tahle nástraha s takým úžasným názvem King of Jerk, král jerků, je plasták s obsahem několika těžkých ocelových koulí, takže šíleně rachotí. Je slyšet normálně i na 10-15 metrů, když ho člověk tahne vodou. Je to takový životabudič na dravce, velice snadno provokuje, ale zároveň si na něj ryby velice rychle zvyknou. Takže je to dráždivá nástraha do málo prochytávaných vod, pohybuje se blízko hladiny a
nechá se docela pěkně rozpohybovat. A pokud jsou ryby neskušené, jak je až překvapení, jak malé ryby se na ní dokážou vrhat. To můžu potvrdit. Zbyla nám tady ještě jedna nástraha, Savage Gear Freestyler. To je poměrně zajímavá záležitost. Asi 3 měsíce jsem si s ní hrál, než jsem z ní dokázal něco málo vyrazit. Teď už je na opotřebení vidět, že pár ryb si na ní smrslo. Je to taková neozvučená, štíhlá nástra, která sama nemá opravdu žádnou pohybovou akci a je potřeba s ní poměrně razantně a sofistikovaně cukat. Ale když se to povede, tak je poměrně přitažlivá, chytá ryby docela dobře. No já myslím, že bude nejlepší míra to vyzkoušet. Vyrazíme na ně. Já jsem se teda ještě připravil klasický smekáč s popíkem, protože v těch letnínek by to, myslím, mohlo fungovat. Tak vyrazíme chytat. Co zajelo těch tráv, jo? No, vanko vidím, a jestli tam mám rybu, to necítím. No, spadla. Ty vole, útok. Jo, tady? A pěkná. Vidím. Pěkná ryba? Ale mě taky potom baví. A takhle v těch letínech to bude asi zajímavý dostat ven. Netrefila se úplně přesně. Chudinka. Ale ta, co mi spadla před chvíličkou, ta byla větší. Krásná štička. Výhoda týhle nástrahy je, že jde poměrně u hladiny a dá se to tahat tady v těch letnínech. Občas to teda nabere nějaký bordel, ale nějaký obler do hloubky by tady nebyl vůbec reálný. Míra buduje. Tak, 60. Džerkovaná. Si umíkala lanko kolem hlavy, už to je dobrý. Sedí to dobře. No, je tam jeden hák jenom. Když bude skok a já ji musím dostat z té trávy, když jí zvedám hlavu, není dobrý. A teď se mi tam zavlíklo a nejsem si jistý, jestli tam ještě je. Dobrý. Co to je za džerka tohle? Tohle to je Savage Gear Freestyler. Krásná ryba, nádherně zbarvená. Takže rozloučení. Op. Už byla netrpělivá. Krásná. Čudlišťák. To ani nebudeme tahat z vody. Pokud se mi to povede teda. Mistr lovuštík. Ale. Otvora vzala takhle velkou nástrahu, viď? No. Docela jí to už je pryč. Takovýhle ryby by se ani neměly chytat, no, ale oni si nevybírají. Většinou jsou to největší šílenci, kteří se na to vrhají s největším nadšením a nejhůř dopadají. Míra mě válcuje. To dělá ta nástraha. Ne, to jsou ruce. No to snad není pravda. Machr. Není veliká. Je zase nějaká kolem 50, 55. To je nástraha teda. A ruce. No to je paráda. Na jistotu, hele, byl hop. To nevyklepe, ale... Já mi ukáž. Blázníš, já to z ní potřebuji dostat. Jenže ta je normálně... Kokanka. No, a má doskáká, ano. Protože si právě sešila hlavu a ocas dohromady. Tak ocas jsme uvolnili. Dívám pena. K tomu moh... Tam vězí za tím žaberním obloukem. Když tohle člověk vidí, tak by se neměl snažit tu rybu rvát. Třeba ji rozumně zdolat a ono se to vyvlíkne. Tak. No, taky pěkná, člověče. Barvy tady mají nádherný, jako úchvatný ryby. Tak krásná, ani tlustá, ani hubená, taková akorát. Když jsem to zvedal. A je pryč. Není, je tam. A je pryč. Ona vlítá do mělčiny
A já myslím, že spadla a ona jela zpátky pod loď a to, no ještě jsou tady víry. No, tam měla tak 65 určitě už. Když jsem to zvedal, úplně jsem se lek. Mrcha jedna. No je vidět, že funguje. Dokud jsem na to chytal já, tak jsem záběr neudělal. Jak to vmeš do ruky ty, tak. No jako džerky se vodí, no. Tam právě jako ono to samo nedělá skoro nic. Asi mi to nejde tak dobře ještě. Musíš být vyházený. Dorostenka. Plav. Tak já se teď budu dívat, jak to děláš. Víš co, je tam opravdu záležitost toho dávat tomu ty pulzy a čekat správně dlouhé pauzy. Musíš tomu pohybu věřit. A jako ten pohyb musí přesvědčit tebe i tu rybu. V podstatě jako oba dva. A je dost těžký prostě říct, jak to má vypadat. To věc citu. Já jsem se třeba tehle wobbler nebo jerk učil ovládat 3 měsíce, než jsem měl pocit, že vím, co s ním dělám. A ještě pořád to není ono. Takže taková představa, že jako něco vezmu a prostě budu s flepu chytat ryby, sice je možná, ale prostě takový to úplně dokonalý ovládání se fakt člověk učí dlouho a často přijde ještě po měsících nebo i po letech na věci, které se s tím dají dělat a zpočátku nenapadly. No. Abych řekl, že ten pohyb tohle. Měl by vyrážet dopředu, přitom ještě kličkovat do stran a mezi tím by měl mít pauzy. A jako samozřejmě je otázka, jak dlouhý pauzy, jak daleko do stran, jestli rychle, jestli pomalu, jestli hodně razantně. A i ten pohyb udělal to i pomalu prostě jiný, než udělal to rychle a dají se udělat oba. No, no tak ještě to voda na tu dálku, protože ten vlastně spruží, že jo? Na tu dálku by ten pohyb měl být razantnější, protože průtažnost vlasce to částečně tlumí, proto se taky používají silný vlasce, který prostě nemají průtažnost tak velkou. Na blízko se pak dají dělat různý jaký ty delikatesy, jemný finesy, hračičkování a podobně. Na 30-40 metrů se prostě do toho řeže. Takže jaký podobný smáčkování? Je to v něčem podobný smáčkování, ale je tady vlastně úplně opačný extrém. Tvrdý pruty, nástrahy, které jsou veliký, s masivníma trojhákama. Není ani jako moc žádoucí chytat s tím menší ryby, protože tahle nástraha samozřejmě takhle okovaná je schopná malý ryby poměrně dost zraňovat, takže chce to chytat na stanovišti velkých ryb a usilovat o velký ryby. Jako lov kudel, prostě žerkovací technikou je týrání zvířat a nic jiného. S tímhle prutem se ta kudla v podstatě ani nezdolává. Velice často bývá poškozena, poraněna a nemá podle mě vůbec smysl se snažit lovit nějaký 40 prostě na žerkovací náčiní. To už je třetí záběr, kdy to ta štika netrefila. Nechápu. Třeba nechtěla. Já vím, že chtěla. Ale proč to netrefila? Potvor, hele. Ty brďo. Taky ti potom vylítla? No na hladině, nádherný, prostě přeskočila ty stulíkový listy a... Velká? Ne. Mě do toho taky jdou tak 50, ale... Tahle ani 50 neměla, bylo to krásný, protože celá letěla vzduchem. Já mám kolikrát radost, když ta ryba prostě udělá něco, co se mi líbí a ani nemusím chytit. To je pravda. Zvlášť, když to je takováhle malá. Kdyby mi utekla metrovka, asi mě to mrzelo, ale když prostě vidím nádherný záběr od malý štiky a nechytí mi, tak ten zážitek za to stojí a není potřeba ani tát ven. Hele, jde zatím. Já tam mám trávu, proto to nedobrala. To je nejistší chytání, který může být. Aspoň pro mě teda. Ten záběr na hladině, když se ta ryba nechytí, to je prostě úžasně, jak říká Míra. Skoro lepší, že se ty malí nechytají a že jenom vidíme, jak útočej. Úžasný. A je to štítička, zelená a popíka. Tak, šup. Ale hezky. Přesně se ukázalo, když jsme tady prázili džerkama, že se vyplatí vyměnit nástrahu. Jistě, že jo to. Tu údílnej modrý wobbler jak zamakal. Mě fascinoval jednou Michal Tichý, tomu zabrala na závodech štika, netrafila mu to a okamžitě z wobblera změnil na velký obědýho twistera, dalším hodem jí vyndal. Řekla, proč to takhle rychle měnil, on říkal, no to chce změnu a ona ti to veme hned znova. Dali jsme jim chvilku pauzu, hele a je tam.
pojď, nezajíždí do traf. A maličká zase. A už je tam. Bestie, dobrý je to. Vzala to docela klidně z té hladiny. Ani neblbnula. A on taky jednu. Taky? Štíhlátko. Tak plávku, holka. Freestyler zaburoval. A je maličká taky. Není úplně to papadem. O, padinka. Jo, pěkná. Je to štika. Aha. Au, au. Ah, dala mi sprchu na závěr. Štik jsme si s Mírou užili do syta. Mé další kroky vedou opět za Tomášem, který mi slíbil nevšední zážitek s nevšední technikou marmiškování na okouny. Dá se použít umělý červ? Dá se použít všecko. Já teda používám na tenhle to chytání hlavně hnoňáčky. Jaký splátky jsou hodný na tohleto? Jako v podstatě to úplně, no, poznáš to podle principu chytání. Třeba brácha ten používá jenom sirku. V podstatě něco, co se nadnáší, co plave, jo. Takže může se použít muškařský tmel. Klidně. Takže ono to marmišku má jenom nadnášet. Ono jí to nadnáší, v podstatě ten splávek je přitížený, jo, že on se potápí. Ta marmiška už samou váhou popotápí. Aha. Tohle to jsou dikobrazí ostny, ten vršek je barvený, ta špička. A ten ostůdu, aby to bylo vidět třeba, když jsou vlnky. Voda je trošku přikalená, takže bych tam dal... Takže výběr marmišky je úplně standardní. Normálně, když jak chytáš, tady už jsem měl navázanou. Ale přikalená voda, tak ji trošku nablejskám nožem. Aby se blejskala, můžu si tady ze spod. Trošku strhnu tu patinu, tu zašlost. U některých marmišek jsou tady ty hrany hrozně ostrý, jak je potřeba to vody jehlit, jo. Ale není to třeba zrovna případ tady té marmišky, tahle ta už byla navázaná, takže to byla upravená už. Můžeme navázovat. Protáhnout, háček vždycky musí vést směrem, hrot musí vést směrem ke špičce prutu. Udělám smyčku, nebo smyčku, otočku jednu. Chytnu si to a navazuji si to úplně stejně, jak jedno háček s lopatkou. Protáhnu to tak 5x až 7x. Tak, teď si druhá věc, co se udělá, dovážím bročkama, aby ta marmiška se víc potápila rychlejc a postupuju podle velikosti broku. Tady to je trojka brok, ten dám výš. A tamhle žádný brok nemám. Já ti ten pak dám, nebo si tam můžu dát. Je to z důvodu delších náhozů. Aby rychleji si vyklesal, jak jsem říkal. A dělám vlastně dělenou zátěž, to znamená největší brok je pod splávkem, menší broky jsou potom postupně zhruba po 10 cm dolů. Směrem k nástraze. Dopředu, potom udělám nějaký očko na něm. Jak kalhotky. V podstatě jak kalhotky, ale ty cancory nesmí být tak dlouhý, protože tedy by ti to pak strhávají. Hloubku to udělat tak, aby jsme to měli těsně nad dnem, jo? Nastavíš si hloubku, jak potřebuješ. Jo, já nevím, tady ta dobře, ale chytáš ty okouny udna. Chytám je podél břehu hodně. A udna. Jsou na zlomech samozřejmě udna a ve finále, když ti to pronásleduje a zvedáš to, tak kolikrát vidíš, proto mám polařačky, že vidíš, že ti to pronásleduje, tak mu to zhompneš a... Aha, tak to já jsem si nevzal. A pomalu to stahovat a jenom s tím podrbávat a furt vidět splávek. Nemusíš podrbávat, nemusíš, protože jde o to, jak rychle táhneš ten brok, že jo? Ten konduktér nebo ten splávek musí být na hladině. No. Tím víš, že když máš nastavenou hloubku 1,20 m, tak vlastně ta marmiška se ti pohybuje v 1,20 m. Že jo? A záběr, ten, nedíváš se na ten brkaní, ale cítíš prostě to ve špičce, jo? Ten normální fakt jak přívlač. Nefunguje ten splávek jako identifikátor záběru? Ne, v žádném případě. A jak rychle to stahovat? Ono tím, že vlastně to táhneš úplně pomalinku. A dodržíš to, aby ten konduktér se ti pořád pohyboval po hladině. No. Tak máš v podstatě stabilní rychlost, že jo?
Kolikrát ono nechá... vlastně, ono to vlastně ani rychlejc, ani pomalec nejde. Tak. Ten záběr je poctivý, je to cítit dobře? Poctivý, normálně škubanec, klasický. Ten splávek? Jo, ten ničemu nevadí, ten odpor nedělá skoro žádný. Záběr, hele, je tam okon, hele, pěknej. Aha. No, vidíš to. No, tak to je boží. No. No, není sice to žádný obr. Ale na tu marmišku je to super, že... To krasavec. Že visej na krajíčku, to jo? Že ta ryba se nezlikviduje. Bez protirotový háček. No a škubanec byl jasný, ne? No úplně krásný záběr do ruky. Tak jdeme dál. Hlavně se nezastaví, jak máš díru v zády. To vedení hodně pomalinký, veď? To je, to právě se úplně mrňá, ale ta marmiška krásně pracuje přitom, jo? Nemusím nahazovat, můžu jenom prochytávat břehy, jo? Kde jsou podemletý břehy, kde nějaký pařec, tak ho obkroužím ze všech stran. Výborně se s tím chytá, když je vývrat stromu, tak kolikrát se dostanu i mezi větve s tím. Občas se oplatí to úplně zastavit, aby ta marmiška se propadla trošku níž. A mám pořád tendenci s tím trošku jakoby... Ne, vůbec jenom musíš cukat, to právě řekl bych, že ten okon to líp nabere, nebo ta ryba, když to jde úplně plynule. Třeba plotice velký takhle chytám, že to musí být úplně plynule, žádný propady, prostě jenom to táhneš vodou a... Co všechno se takhle dá chytit? Já si myslím, že marmiška je tak univerzální, podle toho, co dáš na háček, že na to chytneš všechny naše ryby, jo. Nachytal jsem na to marény, nachytal jsem na to pstruhy, okouny samozřejmě, štiky, candáty. Největší štiku jsem měl 77 na marmišku, to chytám na 14 vlasec, samozřejmě bezlanka. Aha. Bílou rybu, kapra jsem na to chytl přes 51. Jinak vesměs menší, líny, hodně cejnů, hodně plotic, hele. Je tam? A něco většího. Já štika ti to vzala. Tak 50, akorát, že teda tady to bude vyndávání hrozný. Tak, už mě to ťafla. Ne, spadla. No, tak je to dobrý. Když člověk chytá z rána, tak by měl ty okouny nebo ryby vůbec hledat na mělčinách. A potom postupně, jak vylízá slunko, tak spíš prochytávat podélně hrany, větší hloubky a okolí překážek. Důležitý je třeba teď z rána, jak je dlouhý stín, tak člověk by se měl vyvarovat toho, aby ten stín opravdu padal na vodu. Se chytá hodně v kraji a ty ryby se zbytečně plašejí. Tady je to vyloženě o pomalosti, fakt pomalinku přitahovat. Čím pomalej, tím líp tohohle způsobu. Určitě jo. A hlavně ona ta marmiška, když padá dolů a používá na okouny tady ty diskovitý tvary, tak ona sama od sebe, a když padá volnoběžně dolů, tak se jakoby prohejbá, jo. Je to jak lítajícího talíře, takový... No, jasně. I ty vibrace tam jsou. Posuneme se kousek dál. Teď mi doma dvakrát poskočil spláveček. Máš? Jo. Krát místo, kde jsem měl dva záběry, pěkně projela, takže si myslím, že už tam neudělám 40 nic. 40 má, ale... Má to v zobáčku? Jo. Má to v šavle. Kde to bylo? To má marmišku dobrý, ne? Jako boj super. Nicméně okoun by mě potěšil víc. Já vím, když ty máš rád ty okouny. Já když nemám rád ty štíky. No a kdyby to byla 80, pěkně za kraj zobáčku, tak bych se nezlobil, ale štíhlátko. Taky mám štíku, čověče. No jo, tady jich asi bude. Já jsem to nechal propadnout, ten splávek jako maličko poskočil. Říkám, že by okoun, ale má to krásně za špičku. Jak je to oni to mají většinou krásně, na tu marmišku to je skoro jak buška. Namočit ruku. Plav a musíš vyrůst. Poškádíme ji. Stačilo slovem. Byli tam dva, to byl jeden z nich. Počkej, já to hodím tady vedle tebe. Ty vole, ten dobře kope do dna. To jsou mý favoriti, tady průhovaní krasavci. Zas to má krásy na krajíčku. Třicátník. Už 30 bude mět. Zní radost. To je ryba podle mýho gusta. To je malá štička. Já když takhle pařez vypálí potom hned,
On se ti zvedne až k hladině a když mu to spustí a ten pařec, tak on to kolikrát vezme, když to klesá, víš? Já vím, ale jestli tam, když tam ta ryba stojí, jestli zaútočí okamžitě. Jo, může být. Cože? Jo. Máš ho? Pěknej vokou. Vypadá. Tady se, tady se zdolává. Víš to? Jsou za ním, no. Dva. Vesně dva. Hele, tak to by bylo dobrý, ale ho dojít pustit stranou, aby je nespašil. Tak kde stojí štíka u břehu, normálně přilákal ten vokou štíku. Ale už jí mám. No ale teď co s ním? Jaký budeš chtět, prosím tě, tady vyndat, mi řekni. Tak jde, musím se zdolu a něco s ní provést, no. Hele, možná budu potřebovat pomoc. No, teď jsem si to nemyslel asi, jo. No a když mi sem přitáhneš, tak já už jí chytit. Jo, jo, jo. Tak, no, vokon to není. Ale dobrý. Vokon to rozhodně není. Tak no, už udělala mi radost. Náročná operace. A výborný, výborný. To poznáš, štíka. Ne? Jak tedy takhle do boku, to je štíka, no. Krásně za špičku. Perfektně se to vyndává za tu špičku. Na marmišku je mňoukej proutek. Paráda. Šetrný puštění, rybu nechat ve vodorovný polize. Ona si vody jde sama. Vokounek. Větší hloubky člověče to jízdal. No jak svítí slunko, oni se budou stávat ke dnu a... Jo, ale jak je za ty očtiky tohle? Aha. To vidíš, ty pod sobě půjdou. Z obou stran. Tak, akorát jsem ho pustil do blbýho místa a rozplaší nám hejno. U mě to stejná sorta. Jo? No, co myslím. No, taky ale jako nějaký dokousaný, ne? Je, jakýsi, no, pošvácaný. Ale úplně ze stejného místa, člověče. Aha. Líbí se mi, jak jsou fakt v krajíčku, že to je... No, je to opravdu oproti jiným způsobům paráda. Byla to taková letmá instruktáž, aby si viděl, jak to vypadá, když se chytá na marmičku s konduktérem, je to zase jiný systém. Problém je v tom, že je vysoká voda, že se nedá chodit dobře po břehu, jinak bychom toho chytli určitě víc. Hodně mě překvapilo, že teda štíky byly aktivnější než vokouni, takže já na ty vokouny trpím, na štíky až tak ne, to už víš. Já jsem rád, že jsme si zachytali. Jako zachytali jsme si luxusně, no. Ani to dlouho netrvalo, ale bylo to hlavně ochození, no. Najít si místo, kde se dá nahodit a potom teda odáhneme a jedeme domů. Zdá se. Bylo to dneska až. Zážitek to byl skutečně nevšední a hned mě čeká další. Poprvé mám totiž chytat s Tomášem z Bellyboatu krásné candáty na Velké přehradě. Prý nebudu litovat. Největší úspěchy tu má Tom na hlubinné woblery a velké gumy s těžkou hlavou. Alfou a omegou je prý prochytávání dna poblíž zlomů. Chce to vždycky prochytávat ty hranky, to je optimální. Víš, co tady udělá hrozně moc, když jsou tady kapři nebo cejni a ukazují se ryby na hladině, tak ty candáti jsou vždycky pod něma, brousejí okolo. A nebo když loví bolení, tak to je hotový, protože pod bolenama začnou lovit sumci a ty udělají takový konkurenční boj tady, že... Neloví ani ti bolení, tyjo. To je zrada. Snažil jsem se celý den chytat podle Tomášových rad, ale jak už to na rybách bývá, někdy prostě neberou. I když? Hele, je tam Tome. A?
Ale nebude velký. Není nějak rychle nahoru, to je divný. To je super z toho boutu. Hele, úplně krásně za krajíček. Na twista takhle těžkýho, víš? Udělal mi radost. Kámo, pustím. Fuj, já jsem se lech. Potáhně dobře tak 200 metrů. Já se bojím, že to bude něco podseklýho. No, 10 metrů před náma. Vůbec to nemůžu zvednout od jedna. A vidím to bledě. To bude kapr za hřbet. Ten má fakt 80. A myslím si, že tam drží tak, že asi by to mohlo vydržet. Ale já prostě nevím, jestli ho dotáhnu k sobě vůbec. Hlavně bych ho nerad urval, když už teda to máme. No to já. Chci mu to dát před rypák, aby mi tam do toho najel. Jo. Oši. Tak musím se teda přiznat, že za cenáta bych byl radši. Nicméně takovýhle tele taky docela potěší. Ty vole. 86, pár kilometrů bude. Povozil mě pěkně teda. Musím říct, že to bylo peklo. Tak pláv, kamaráde, a pošli mi toho candáta. Velkého candáta jsme tentokrát neulovili. I tak ale vycházku končím plný rybářských zážitků. Večer se s Tomášem přesouváme na řeku. Snad bude štědřejší než přehrada. Hned po příchodu k vodě však zažíváme zklamání. Řeka je rozvodněná a všechna chytatelná místa jsou obsazena. Tomáš háže flintu do žita a jde na pivo. Mně však rybářská vášeň žene vpřed. Jsou nám dvě strany, že si myslím, že do této vody to asi nebude to pravý. Když nevím. Na tom zvukovýho dvojdílného bombra. A kolega tady chytil krásný candáta přes 70 čísel. Tak se na ně podíváme. Je to taková bezvadná motivace, která nás bude hnát kupředu. Takovýhle krásný ryby Tomáš chytá vždycky, když tady nejsem. Tohle teda není jeho, ale je to úžasný. Tak to teda fakt gratuluju. To je nádhera. Tak klape. Psí zuby. To nic doházet. Motivace je. Vrátíme ho. Třeba taky přijde. Je to sumeček těch rybiček, co tady je malej, ale je to ryba. Tomáš to vzdal, že je velká voda, že půjde radši na pivo a je to zase tak špatný. Přezbrojil jsem na šadrapu, aby to šlo víc do dna. No, takový miminko. Hehe. Mimi. To jsem si jako zlomil prut. Tak to je základní chyba při zdolávání. No, nemám slov. A to jsem si myslel, že to nejde zlomit. Takže tím jsme ji dochytali. Takže jsme viděli pěknýho candáta, malýho sumečka a zlomený prut. Vlastní chybou. Tak to se mi ještě teda nestalo, abych se přiznal. Ach jo. Pojďme za Tomášem na pivo. Ten se mi vysměje. Úspěšná nástraha.
rybička. A tady je zlomená špička. Měl jsem málo volný šňůry, jak jsem to přitáhl k sobě, jak jsem myslel, že to prut vypruží a bohužel to nepružilo. Ale spíš si myslím, že to možná bylo i kleplý, už přece jenom ten prut má něco za sebou, protože normálně by to vydřet měl. No, každopádně moje chyba. Rybu pustíme a jdeme za Tomem na pivko. Tak kamaráde, díky. Mazej. Tak a je to. Nedalo mi to. Chytám se zkráceným plutem, protože tady furt byly zálovy. Volínek. Takhle v noci. Že na to viděl kluk jeden. Hele, a je vzatý od sumce. A pěkně. Za hlavou. No. To byla asi slušná ryba. Zase na šedrapku pomalu taženou u dna. A pustíme ho. Tak, pojď ty kluku. Plav. Tak. Úplně mi zdemoloval háček. Taková malá ryba. A to jsem tam dával ownery. Je vidět, že háčky musí být opravdu maximálně kvalitní. Když bolen je typická ryba, která ty háčky umí deformovat. No, pak ještě sumec. Tak ho narovnám, ještě nám pár hodů. Tak aby toho nebylo málo, tak se nás ještě řítí bouřka. Tak to už bude opravdu jenom pár hodů a budeme prchat. Zlámaný prut, bouřka, velká voda. Ta kamera má opravdu teda neskutečně přitažlivý účinky pro všechny průsery, který můžou být. Je něco šplouchlo ještě. Nejradši bych chytal. No, radši na to kašlu. Bouřka se nás žene milovýma krokama mažuru. A sluníčko zase vyšlo. Tentokrát na pískovně, kam jsem se s kamerou vydal za dalšími kamarády. Slíbené jsou velké štiky. Začíná to dobře. Můj průvodce Adam prvním hodem tahá slušnou rybu. Sice to není štika, ale okoun přes 40 potěší každého rybáře. Osmáčka. Bílý osmáčka. Nádherný. Takhle velkýho jsem nechyt, jenom malý. Ale pěkný okoun. Voblera nic. Tenhle ten voblera je úspěšný na štiky i na okouny. Výborný. Dokonce to je nová barva, kterou teďka zkouším. A v této kalnější vodě si myslím, že by to mohlo fungovat. No, chytám chvilku, takže nemůžu říct, jestli to na to jde nebo nejde, no, ale uvidíme. No, já doufám, že jo. Musí to jít. Těhle těch velkých nástrah je, že když nic nechytneš, tak pak můžeš sníst. Ale fungují fantasticky tady. Tohle to je vyloženě na štiky. To jsou nástrahy spíš na trolling někde do Švédska. Tady to jsou nástrahy, které ty ryby neznají a člověk chce furt zkoušet něco nového, tak ta ryba může na to docela dobře reagovat. Takováhle velká nástraha, když má takovýhle kopítko za sebou, tak se to musí tahat mnohem razantnějiš, aby se to vlastně dalo do pohybu. Takže víc přicukávat silnějc, aby se to kopejtko rozhejbalo. Když je špinavá voda nebo když je hloubka, tak to je ideální. Ta ryba si to identifikuje, to místo, kde ta nástraha projela. A když tam ta ryba je, tak klidně i zautočí. Tohle je považovaný spíš za sandátovou nástrahu než na štiku. Ale já si myslím, že to bude fungovat i na tu štiku. To by měli dokazovat, že to je sandátí nástraha, že se mají tyhle ty zvětšený trojháky vlastně, nebo tenhle na ten jeden hák na tom trojháku. Když už nic, tak je to aspoň pěkný do vitrínky. Čau, vole, ahoj. Jak co ty tady? Chytám ryby. Já taky, zkouším to, no. Jo. Zatím to docela jde, mám dva malý okouny, no a jinak nic, a ty? Já jinak nic, no. Ty se máš, no. No jinak cílovou rybou tady asi copak? Tady budeme chytat určitě štiky,
Vokouny, no, je to nějaký candát, ale to se ti nepodaří chytit, protože ty to neumíš. No já v průběhu toho lovu, který se dneska asi uskuteční, že v dobrým, tak si myslím, že cílová ryba bude vepřo, knedlo, zelo nebo gulášek, ne? To mám připravený, no, jako vždycky, když jedu na ryby, jo, no, jo. Jistě, no. A budeš teďka, co tady jsme, budeš zase zabíjet ryby, nebo je budeš pouštět konečně? Já je začnu pouštět, bude dneška. Začneš je pouštět? Začínám je pouštět, nebude dneška, protože už jich mám plný mrazák. Jo, ono se to nevyplácí, on ty ryby pak člověk musí vyhazovat. Loni si hodil asi 60 ryb. No moc. No, takže dneska. No, ale co to budeme zkoušet teda? Já zkusím oblera, no, tak uvidíme. Koukám, že ty se po mně opičíš. Holce, ne, to jsem našel u tebe v autě, víš, tak se to budu zkoušet, ale pochybuji, když to bylo takhle hozený, že to bude fungovat. No. No, tak jo, tak to zkusíme a uvidíme, jestli se bude něco tak fit. Jinak, jakého máš vokouna největšího tady? Já tady mám největšího vokouna 37, člověče. To je tvoje teplota tělesná, nebo co? To je moje tělesná teplota i chycený vokoun. Tak to já jsem na tom daleko hůř, člověče. Zase jsi to zamotal? No, protože s tebou furt mluvím. Aha, takhle. No, já mám tady největšího vokouna. Zeptej se mě, prosím tebe, jak má největšího vokouna. Jak máš největšího vokouna tady, odsaď chycenýho? Jsi 17. Ale jako bojoval statečně. Byl to takový 17 vteřinový heroický boj. No. A štiku nebo něco takového starý chyt? No samozřejmě. A hodně. Ale největší měl tak 80. To já se dobře vzpomínám, jsem si tady loni chytil 85. A to ty, jak jsi mi chtěl urazit, jak jsem vytahoval z vody. Nakonec se ti to nepovedlo, ale myslím, že největší 85, ale jsou tady daleko větší štiky. Jak myslíš, že to jsou tady velký štiky asi? Co vím takhle, tak největší štiky, tak těch 120. Kdy pokoj? No jistě. To je rychlost na dálnici, to se nám, nebo velikost, to se nám nepodaří. Proč myslíš, že by se to nepovedlo? Máš strach z ní nebo co? Nebo? No, protože na oblera to nejde, tak tam zkusím dát něco gumovýho. Teď tě do toho něco drblo, ale... Tak v mém případě to bylo určitě kámen nebo dno. Určitě dno. No je nevýhoda pletenky to, že tam se vlastně špatně poznává záběr. Protože to nemá žádnou průtažnost, tak jakýkoliv drbnutí od dno to vypadá jako záběr. No. Já a pletenka, tak maximálně na sumce. Když jezdím takhle vláčit sumce. Takže ji nepoužíváš? Takže vůbec nepoužíváš, protože na sumce nejezdíš? Jo, jezdím, občas si zajedu na sumce a pletenka je tam teda jako výborná, si myslím. No. Už jenom proto, že ten sumec je... někde vždycky u větví nebo v nějakým binci v řece, no a tam se s ním člověk párat moc nemusí, pokud teda nemá 2 metry samozřejmě, no. Ale mám 100, 120 mám chycenýho. A kde pak to chyt? To ti neřeknu, protože bys tam hnedka jel a zkoušel bys to taky. Já nevěřím tomu, že jsi chytil 120 sumce. Když máš strach z metrový štiky, tak 120 sumec, to bys byl úplně infarktový stav. Tohle je nějaká 12 kupítko, má sobě flitry, takže když je trošku špinavější voda, nebo když už se trošku stmívá, tak to je furt vidět. No a tady právě u toho kopítka to pocukává, protože pocukávání je prostě dost důležitý. Tady ten prohřezaný odsásek, to se říká, že to je vlastně zvukový, jednak se to líp pohybá a ta voda, jak přechází přes tyhle ty výřezy, tak vlastně způsobuje taky ten hluk v té vodě, takže to je zlepšení tyhle ty nástrahy. Tyhle ty kopítka jsou dobrý jak na candáty, tak na štiky, ovšem co se týče candátů, tak když už na to přijde candát, tak si myslím, že bude mít rozhodně kolem těch 60-65 cm, protože menší candát tohleto. Když ho chytneš, nebo když na to zautočí, tak ti chytne takhle to kopejtko, takhle ti za to bude tahat, ty ho přisekneš, on to možná chvíli bude držet v hubě a pak to zase vyplivne. Jo. Ten větší candát přece na to může zautočit s tou velkou tou tlamou, už se může dostat na ten hák. A u štiky, no tak tam je to jasný, to je jako když to hodíš tomu žalokovi do té huby. No. Někdy ta ryba to vezme, když to dopadne na dno, přijede samozřejmě celá zrušená se podívat, co se to tam děje. No a přitom, když v podstatě člověk s tím zase cukne, tak potom vyrazí. Pak je den, kdy vůbec na tohle nereagují ty ryby. Naopak reagují na to, když se to stáhne ve sloupci, nechá se dopadnout na dno a tak nějak zhruba odhadovat, že ta nástrha se pohybuje tak půl metru, 30 cm nad dnem a tam třeba přichází záběr. Ale pokaždý je to něco jiného. Je potřeba to vyzkoušet a jakmile člověk zjistí, že to jde tímhle způsobem, pak už je to snaží. Jo? Pak ta ryba do toho jde. My jsme tady byli před 3 týdnama, tak tady moje přítelkyně vychytala krásné štiky a my jsme je vlastně přitáhli z dálky ke břehu. Asi po hodině chytání jsme odešli a ona na tom místě na oblera, nějakou 12 oblera, vychytala krásné štiky kolem 80 cm.
Takže se pohybovali ve sloupci, oblečel ve sloupci, takže vyjížděli ze dna, bouchali do toho, co se pohybovalo nad ním a nad hlavou. A vlastně ještě ten den ráno se chytli na kopyto, s kterým se bouchalo o dno. No. Buď je to tak, nebo onak, no. A je potřeba na to přijít, co to bude chtít taliba, no. Na co bude reagovat. No, tak nakonec se povedla jedna kudlička, si myslím, že budeme na takových 75. Na to velký kopítko se to povedlo, je krásně zbarvená tady od té vody, v tom písečním dnu. Chceš pomoct? Jo, můžeš, jestli budeš tak hodnej. Tam jsou malý háčky a jsou zamáčknutý zpětný protihroty, tak vlastně ryba, než se dostane do podběráku, tak je to furt takový nejistý. No, chytí brácha, ale říkám to velmi nerad. Jako musíš ne brácha, ale Aleš. Jo, brácha Aleš. Aleš jí chytil, no. Teď, když řekneš brácha, tak zítra řekneš, že jsi to chyt ty. Nádherná štíka. Nádherná. A v kondici? No, co bych na to řekl? Naše role v našem týmu je jasná. Já chytám, on vyháčkovává pouští. Tak, holka. Dočkal jsem se konečně, no. Ty jeho řeči, furt to prostě. Kvůli provokaci a výzvu to já musím využít. Je sice menší, ale... Pomoc nejvyšší je nejbližší. Každý máme svého pohůnka. Krásná štika. Zase krásně stavěná. No to má 100% 60. Tak je krásně stavěná. Ano, i to se děje. No a úspěšná tak, nás. Můžu ti aspoň podat ruku? Musíš. Ani náhodou, kamarád. Ne, tak samozřejmě povedla se ti, no. Díky. Já jí měl větší. A to je celá pravda tohle. Já tě to jednou naučím chytat větší ryby, jo? Jasně, už se na to těším. No mám další, člověče, no, ale to je zážitek. Ta je pěkná, ale tato. Ta je krásná. To si myslím, že Aleše udělám v tomhle, no. Kdo pak je ten můj posluha? A nepomůžu. Aleši, jo? Posluho. Jo, on slyší napísknutí. Jak ty budeš být? Je, ta je malá. Já si myslím, že je větší než ta tvoje, ošičku. To je daný věkem, že jo. Takže se budeme snažit při tom vylovení. Do podběráku, když to je do podběráku, se ta štika odírá, že jo. Když teda potom nespadne na břeh, tak to je dobrý jí chytit tady za skvělema. No, ježiš, to je zmasilá teda. A hlavně váží, váží nějaký to kilo už, člověče. Pěkně si rozpohyboval. Zalekla toho ksichtu, to je tutovka. Když ta ryba není samozřejmě utahaná, má ještě spoustu sil, tak ji prostě brát do ruky je dost nebezpečný, buď kvůli trojhákům, anebo že ta štika začne dělat hrozný alotria, jo. Tak, přesně o tom mluvím, takže je dobrý ji brát radši nad vodou, ať sebou neplácne na kameny nebo něco. Tak jak pak na tom jsme, mladá paní? Myslíte, že bychom už mohli? Je to krásný? Tak to zkusíme. Krásná holka. Zkusíme tak zhruba změřit rychlosti. Tak to má kolik? 84. Pěkná 84 štička. Moje. Naše. Moje štika to je moje štika, naše. Jo. To je moje štika. To vypadá na její hrnačku, ne? No, má kratší čelist, tak to vypadá, že to je její krnačka, no. Tak jí dej svobodu. Tak ji můžeme pustit, jo? Tak. A když se takhle pohladí a je trošku samozřejmě utahaná, tak vám ještě takhle krásně zapózuje. Tady je, koukám, asi z mládí nějaký souboj v travách při vytírání. A už nám jde pryč pěkně holčička, tak se mě hezky a díky. Ten začátek nebyl buchví jak valnej, viď? No ale pak jsme se do toho vypadalo to na vepřo knedlo zelo, jsme vlastně tak dlouho zkoušeli, až jsme vlastně našli jednu nástrahu, velký kopítko 15 cm a toho slidera myslím, že máš? Jo. Jo? No, tak nakonec jsme přišli na to, že to jsou dvě nástrahy, které teďka tady fungovaly, teďka v podvečer. Moc příjemný chytání, pěkný prostředí, pěkný lidi. No, rozhodně lidi. No. Je to lidma. Je to lidma, určitě to bude lidma, lidma, no. Ono totiž, je nás tady asi 10 a kromě nás dvou nikdo nechytá, viď? Přáně, přesně. No. Je to asi tím obličejem, si myslím. Je to obličejem, ty ryby se tolik nebojají. Ani alež ty komáři teda, no, ty teda. Ty... Což se divím, že teda ty chytáš, když je to tím obličejem, u mě bych to teda pochopil, ale u tebe přece jenom je to výjimka, no. To si jo, ještě zapomněl si jednu věc? No. Jo, tak blahopřeju, kamaráde. No.
Takže se ti to povedlo, no. Uč se. Budu, takže mě prosím ještě zvedni. Já už mám starý hnáty. Chceš mlčit o 5 minut, tak co? Takže pěkná 85, to je radost. Největší. Mohli se povíst i větší štíky, jsou tady 120, ale člověk má být spokojený s tím, co má. Určitě. Doma je, co máš, a v cizině, co ti dají. Tak. Je tu závěr roku a poslední výprava. Budu na Orlíku tančit se smáčky. Tak dneska se zkusíme podívat na Orlík na Vokouny. Je brzo ráno. Jdeme na to, chvíli zapopujeme a pak půjdeme gumovat se smáčkama. Tanec se smáčky. Popík se nechyt, já jsem netrpělivý, takže jdu do smáčka a opravdu dávám hodně svítivýho. Úplně ve stejném místě jako minulý záběr, krásnej. Ale řekl bych, že to nebude vokon, že to bude štika. Je vokon, je to. Ale pěknej. A je pryč. A ten měl tak 35. Sakra. Vypadalo to nadějně, hned prvním hodem záběr. Teď je klid. Ale ten tanec se smáčkem, to je neskutečná zábava. Bude za ně potřeba se bát při tom smáčkování, opravdu tomu dává takovýhle rázy. Jenom díky tomu ten smáček dělá fakt takový krásný úskoky do stran, jak zmatená rybka. A většinou, když to zastavím a znova rozjedu, tak ta ryba už tam je. Je sice menší než ten, co mi utek před chvílí, ale je krásný. Fešák. A krásně za kraj. Minule mi to zlknul až opravdu hluboko, extrémně. Děkuju ti, měl jsi mi radost. Tak a to je ten smáček, který teď slavil úspěch. Tak jim ho to hned naservírujeme. Je tu hloubka, tak to nechám propadnout, mezi tím si zapalím cigaretu. Tak jsem si tu cigaretu ani nestihl zapálit a je tam další. Asi jsme našli místečko, ale ten vypadá, že je menší. No ale trefili jsme se jim barvou do chuti. Tak šup. No totiž, jak s tím smáčkem člověk blbne, tak ten okon třeba to sleduje, víš, a pak jak to začne propadat ke dnu, tak je to pro něj snažší kořist a se srkne to. Hezky, Peťo. Taky pěkný, viď? Ty bláho, ten je pěkný. Ale fakt. Hezky. Na smáčka? Na smáčka medovýho. Ten má 40. No možná i změříme, člověče. Mazec, takovýhle ryby, to je úplně neskutečný, hej. 38. No ale buch to teda parádní. Super, tyjo, super. Důležitý u toho smáčka je, aby nebyl úplně moc dlouhý háček. Napíchnout ho poměrně mělce. Aby to potom takhle co nejvíc vykukovalo, aby ten háček nebyl schovaný moc v tělíčku. Hrozně důležitý je opravdu tomu dávat takovýhle rázy, aby ta rybička nebo ten smáček napodoboval rybičku, která je fakt zmatená, což je pro toho dravce fakt lákadýlko. Já osobně myslím, že pro chytání se smáčkama je lepší slaboučký vlasec, který vlastně i tlumí ty rázitý špičky a dává tomu takovou přirozenou vláčnost, tomu smáčkové vodě. A kdyby to byla šňůra, tak by musel být hodně jemný prut a musel by člověk opravdu hodně jemně do toho sekat, protože to jsou takový vlastně mini záseky. Myslím, že ten smáček už by neměl takovou jako přirozenou vláčnost, ale bylo by to hrozně ostrý, těžko by. Smáčci se dají nastražovat v podstatě čtyřma různýma způsobama. První způsob je úplně jednoduchý, úplně stejně jako twister, to znamená jigová hlavička, dvojitej nebo jednoduchý griner, to je celkem jedno. A smáčka napíchneme. Jak už bylo řečeno, tak mělce, aby ten háček co nejvíc koukal, ramínko, aby nebylo utopený. S tím typem nastražení se dá v podstatě chytat nebo napodobovat veškerý ty projevy rybičky. Musí se to hodně oživat, hodně do toho klepat. Pokud je zátěž malá, nemáme k dispozici větší hlavičku a chytá se třeba na větší hloubce,
Tak já to řeším takovým způsobem, který možná není úplně elegantní, ale přidám si normálně broček před to, čím zvýším tu zátěž. To je úplně v pohodě potom. No, je to nastražený. Další způsob nastražení. To je v případě, že nemáme jigovou hlavičku, máme jenom streamera, streamerový háček. Zase streamerový háček se upevní grinerem. Smáček se napíchne úplně stejně jako na jigovou hlavičku. Vůbec u smáčku neřeším, jestli mají bříško nahoru nebo dolů. Spíš jde o to, aby ten háček dobře z té nástraje potom vykukoval. Třeba takhle. Vůbec ani potřeba se bát, že ten háček je v první třetině tělíčka, protože je měkoučkej a ten vokou nebo ta ryba to srkne úplně bez problému. A v takovém případě, když máme jenom streamerový háček, tak se to dá řešit tak, že se cvakne volůvko těsně před smáčka a v podstatě tím vyrobíme jigovou hlavičku. A nebo se dá cvaknout, pokud jsou delší ty streamerový háčky, tak se to volůvko dá nacvaknout přímo na háček. Další varianta, která je podle mě taky velice úspěšná, minule se mi tady podařilo na to chytit vokoun, na který měl 39 cm. V tom okamžiku, kdyby vůbec nebrali na klasické nastražení na jigovou hlavičku a v okamžiku, kdy jsem použil tuhletu montáž, tak jsem vlastně hned měl rybu a dalším hodem taky záběr. Funguje to tak, že se ten smáček zapíchne zase na streamerový háček, zátěž se cvakne na vlasec. Zase váha té zátěže je potřeba přizpůsobit hloubce, v který se loví, tady to už je na větší hloubku. Tu zátěž cvakneme někde mezi 20 až 50 cm před toho smáčka. A ten smáček potom ve vodě funguje úplně jinak, nebo chová se úplně jiným způsobem. To volůvko vlastně ho popotahuje a on zatím tak lehounce vlaje, ten pohyb je ještě mnohem vláčnější než u klasického nastražení. Obrovská výhoda a nádhera na těch smáčkách je ta, že se s tím dá opravdu takhle variovat a zkoušet různý způsoby nastražení, různý způsoby vedení, že se ta nástraha jenom lehounce popotahuje nebo opravdu se do ní hodně škube a ona dělá potom takový zmatený pohyby. Když se popotahuje lehce, tak ona jen tak jako klouže tou vodou, což prostě někdy pro ty dravce je zajímavější než to prudký pocukávání. Zajímavou variantou je použití takovýhle hlavičky. Je to v podstatě podobný, jako když se použije streamerový háček a broček se cvakne na vlasec před to. Tato je varianta taková trošku elegantnější. Výhoda je, že ten smáček ještě na té hlavičce takhle různě vlaje, pracuje, kroutí se, takže zase ten pohyb je zase ještě trošičku jiný. Smáček se navlíkne na vlasec. Tak. Nakonec vlasce se připevní volůvko. Tak a ten smáček se v takovémhle případě umístí zhruba 40 cm, 50, záleží jak je potřeba, nad to olůvko a na vlasec se umístí dvě zarážky. Je to určený spíše pro vertikální chytání, to znamená svislý z lodi, dá se s tím i vláčet. Tato metoda je trošku výhodnější v tom, že se míň vázne s tím smáčkem. Já bohužel koukám, tady nemám žádný zarážky. Řešit se to dá i malým bročkem. Máme dva malý bročky. Tak. Horní zarážku. Vzdálenost z těch zarážek v podstatě určí, jak moc ten smáček bude pracovat agresivně. Čím budou dál od sebe, tím vlastně i při pohybu špičky bude klouzat po vlasci a nebude se tolik pohybovat. Čím je dáme blíž, tím vlastně bude víc reagovat na pohyb špičky prutu. Můžeme si to zkusit ukázat ve vodě, co to udělá. Ten černý smáček na to nebude ideální asi. Takže ho přehodím. Tak, teď tam máme trošku viditelnější nástrahu. V podstatě takhle ten smáček nám krásně pracuje. Je to dobrý přichytání z lodi na velký hloubce, kdy se dá vlastně prochytávat vodní sloupec pod náma. Dá se s tím samozřejmě i vláčet, pak to vypadá takhle nějak. Základ u toho smáčkování, jak už jsem mockrát řekl, je pohyb špičkou prutu. To znamená, u břehu si vyzkoušet, co ten smáček dělá při daném pohybu špičkou a potom se snažit to napodobovat.
je potřeba, aby opravdu ta rybička nebo ten smáček se ve vodě pohyboval jak zmatená rybka, což toho dravce vydráždí. Nějaký plynulý pohyb vodou, jako je tohleto, tak to je pro tu rybu nezajímavý. A samozřejmě je potřeba počítat s tím, že na čím větší vzdálenost nahodíme, tím je potřeba ty pohyby zagresivňovat, protože vlasec pruží na 20 metrech, už se protáhne při tom škubu třeba o půl metru a tady ta nástraha by se téměř nepohnula. Takže ty pohyby, které občas tou špičku dělám, které jsou opravdu ostrý, jak kdybych zasekával, tak jsou nutný, protože ta nástraha se hejbe tak, jako když s tím je lehce klepu kolem břehu na krátkou vzdálenost. Co se týče barev těch smáčků, tak v podstatě ta volba je stejná jako uchytání na gumičky. Musíme to přizpůsobit hloubce, denní době, čistotě vody. Co se týče velikostí, samozřejmě na smáčka se dá chytit jakákoliv ryba, štika, candát, posuncovi jsem neslyšel, potom tloušť, především na okouny je to dobrá nástraha, na pstruhy. Pokud se chytá větší ryba, to znamená třeba ta štika, candát, tak je možný použít takhle veliký smáčky nebo i větší. Věřím, že i okoun kolem 40 by ho bez problému srknul, protože ta nástraha je měkoučka, takže on ji tam sroluje bez problému. Na okouny si myslím, že optimální velikostí jsou smáčci takovýhle velikosti. To je okolo těch 8, 7, 9 cm. Ačkoliv je málo světla, tak se zdálo, že je potřeba dát svítivější barvy, ale u těch smáčků hodně mate to, že vlastně na suchu se zdají, že jsou nenápadný, ale díky tomu, že v sobě mají takovýhle světlý části, tak ve vodě potom to vypadá jako opravdu jako reálná rybička a není potřeba z toho bát. No a protože celý dopoledne jsem chytal nebo ráno s tím systémkem na klasický jigový hlavičce, tak si myslím, že nadešel čas na změnu. Budu právě chytat tím způsobem, který není až tak známý a často používaný, kde je zátěž mimo nástrahu, těch 30-40 cm před. Bohužel mi došly velký broky, takže jich musím dát víc. Tady je někde mezi 6 až 12 metrama a tam opravdu je potřeba dost velká zátěž, aby se dalo chytat. Montáže se vyplatila. První hod. Není sice tak velký jako minulé. Je to přesně tady na ten systém, kdy jsou bročky na vlasci mimo nástrahu. No a je to fešáček. Takže krásná odměna za naše snažení dopolední. Tak, nástraha a rybička. Pustíme ho opatrně. Tak, plav. Tak zkusíme, jestli druhý hod dá druhou rybu. Tak by to mělo být. V pohádkách. Jo. Aha, tak to ne, ale vypadalo to teda hodně, jako dobře. Ze stejného místa, tak to krásně se rozjelo do strany a on to byl klacek, no. Dobře. No něco tam mám, ale... No normálně to maká, vidíš to? Tam je, to není, není špatná ryba za prvý, ale něčím podjel. Musíme ho zkusit z lodi. Tak, ryba vyjela z vásky. A je to okoun, není extra velký, ale je pěkný. No jo, má obouchaný čelo, byl pod skalkou. A to bylo hodně velký loupce, člověče. Vidět, že má odřený čelo, že byl podjetý pod nějakou skalkou.
jak jsem se snažil pod tím protáhnout, tak se mu nechtělo. No. Nicméně je to rybička, bylo to dramatický, co více přát. Takže potřeba toalety na břehu se vyplatila, tak papa. Pro dnešek končíme, sice jsme nechytli žádný trofejní ryby, ale krásný vokouny a já vám přeju, abyste si se smáčkama užívali tak jako já.